Dobrý večer, vážení přátelé, já vás tady vítám u dneska v úterý u tradičního pořadu Přísně tajné. Jak jsem vám už včera některým avizoval, ty vy, kteří jste to viděli nebo slyšeli, tak dneska to bude úplně jinak než obvykle, protože dneska tady mám speciálního hosta. Vedle mě sedí zpěvák, básník, skladatel, bojovník, obrozenec, jo? Otec od rodiny. Otec od rodiny. Hlava rodiny, že jo? Otec od tří dětí. No, hlava a rodiny. A manžel jedné ženy. Manžel jedné ženy, hlava rodiny. Já myslím, že ty čtyři ženský se tam řídí sami trochu, ale... Daniel Landa. Dobrý večer. Ahoj, Dane, vítej, ahoj, vítej ahoj. Tady. Přátelé, Dan Landa. Já jsem moc rád, že jsi přijal pozvání. Tady jsem do našeho skromného streamu před tady naši skupinku sledujících. Možná jste to nezaznamenali, ale myslím si, že vy jste vnímaví, takže vy jste to určitě zaznamenali. Dan vydal po dlouhý době vydal CDčko. Mm-hmm. Po dlouhý době, no. CDčko Minové pole, já to tady zkusím ukázat do kamery. Zapomněli jsme vyfotit obrázek, ale to nevadí. CDčko Minové pole a já ho mám celý naposlouchaný. Hrozně jsem se na něj těšil, když už jsem věděl, že to CDčko bude, takže jsem se nemohl dočkat a to CDčko je perfektní. Vy tady víte, že občas se tady soutěží ti z vás, kteří pošlou nejvíc sponzorovaných příspěvků nebo v nejvyšší výši, tak můžou něco vyhrát. Mm-hmm. Takže dneska dárky jsou na Danovi. Dneska je tady CD, to je taková, to už je to skoro rarita, protože CDčko nikdo nemá. Takže v podstatě si ho lidi můžou dát do obýváku a koukat se na něj, nebo si ho dát do auta, někdy ještě jsou v autech CDčka. A pak tady máme tričko Minový pole, který je unikátní tím, že jsou jenom čtyři kusy a víc jich nebude. Tohle jsou prostě speciální edice, které jsme měli na křtu a jedno, velikost L, jedno jsme tady vyštrachali pro tebe, respektive pro někoho z diváků. A jinak budou jiný trika, Minový pole, asi za 14 dnů. No ale tyhle ne. Tyhle určitě ne. No bezva, takže bych vyhrál nějak něco. Jako. Můžeš se přihlásit do soutěže. To já nevím, jak se to dělá. Podepíšeš CDčko vlastnoručně? CDčko podepíšu vlastnoručně před tak kamerou. Tak ho podepíš. Hned? No klidně. Bez věnování. Lidi, no. Bez věnování. Tak já ho hned podepíšu. Protože to nevíme, kdo vyhraje. Tak já ho hned takhle podepíšu, ale... Vypadá to jako Hana Zagorová, ale je to Daniel Landa, ten podpis. Vypadáš trošku jako Hana Zagorová, ale ten podpis myslím, že není taková Zagorová. Dobře, mi se někdo zeptal, to je Hana Zagorová, říkám, ne, to je Daniel Landa. Bezva. Tak. Takže přátelé, podepsané CDčko Daniela Landy a exkluzivní tričko. No, povídej. Exkluzivní tričko, které už nebude. No, já jsem to poslouchal, CDčko. Musím teda ještě zmínit důležitou věc. Po dlouhé době taky budeme moct jít na koncert. Jo. A to ne na koncert nějakých balalajek akustických do komorního prostředí, knihoven a menších sálů, aha, ale přímo Vyšehradská sopka vytryskne ve stánku největším tady, a to je O2 Arena. No, to bude nářez. Takže to bude 4. 4.11. Je to téměř náhodou v den mých 55. narozenin, ale to je téměř náhoda, není to oslava narozenin, je to oslava té hudby. A řízená náhoda, tomu říkají. Řízená náhoda mojí ženou. A vlastně po 5 letech nějakého půstu přijde teď takováhle jako velká big beatová show, je to největší hala tady. Takže se potkáme se spřízněnýma dušema a já myslím, že se celkem urvem z řetězu, protože se na to nemůžeme dočkat. Fakt se na to těším. Tak jak mi to energii dřív už jako to skoro bralo, tak teď se na to těším hodně. No já se na to taky těším hodně. Budu tam stát v první řadě. Doufám, že neuletí strop té O2 Areně. Já jsem tam byl včera. Mimochodem, shodou okolností jsem byl včera v O2 Areně na koncertě. Tady přátelé, kteří občas taky si poslechnou ten metálek, tak ví, že včera hrála v O2 Areně Pantera. Mm-hmm. Přičemž, to je pěkný náhul. To je pěkný náhul, jo. A teďka vzhledem k tomu, že v uplynulých 20 letech ty dvě nejdůležitější osobnosti, teda po zpěvákovi samozřejmě, zahynuli, jeden tragicky a druhý zdravotně, tak
Pantera dlouho nehrála, takže včera normálně vystoupili, že tam byl bubeník z Anthrax, což je taky taková metalová kapela. Taky nářez. A kytarista od Ozzy Osbourne a milionu dalších projektů Zakk Wylde. Jo, to je bohužel kytarista. Jako Zakk Wylde, já už nikdy v životě na kytaru hrát nebudu. Vědí lidé, že ty jsi kytarista, že jsi hudebník? Vědí to lidé? Jo, jako možná jo, někteří. Někteří jo, ale málo. Já jsem bývalý kytarista. No, tak, ale nicméně. Takže byl jsem teda v O2 Areně, poslechnout si Panteru a ta střecha neuletěla. Takže i na nás vydrží. Myslím si, že zatěžkávací zkouška byla provedena, může to jenom překvapit. Tak oni ty lidi spolu vytvoří obrovskou energii. Tady nejde jenom o to, že my samozřejmě, co se týče hudebníků a co se týče toho pódia, tak to bude určitě 100%, včetně i chyb, ty jsou taky 100%. Ale to, co ty lidi si tam jako spolu vytvoří, to si myslím, že bude jako velký mazec magický, že to bude velká energie. No, takže já si myslím, že nedělí nás příliš času, přátelé, od toho, kdy ten koncert bude vyprodaný, takže doporučuji kouknout na, já nevím, kde se to dá koupit, na Ticket? Ticket portál a ještě jedna Ticket něco, ale to teď... My tady možná máme, poprosím o režii, ano, tam je dole obrázek, kdyby, no Ticket portál nebo... Ticket portál, ten je 100%. Jsou oficiální, protože já teda, když si pamatuju, vybavuju si tvůj poslední koncert, ten velký, tak tam bylo kolik lidí? Jako? No podle toho, jestli byl halovej nebo jestli byl venku. Když byl halovej, tak venku, no tam bylo, já nevím, 50 třeba. A to se vyjde tady do té haly? My jsme měli takový manažera, že jsme to vlastně nikdy úplně jako nedozvěděli pořádně, ale typuju to na těch 50. 50 tisíc lidí na koncertě... Ne, ty se do haly rozhodně nevejdou. Ty se do haly nevejdou. Ne. No. Takže jestli poslední koncert, který Daniel Landa se svojí kapelou učinil a přišlo 50 tisíc lidí a teď už zbývá jenom několik měsíců do toho, kdy... ve výrazně omezené kapacitě z pohledu tady těch čísel, tady těch největších umělců, tak já bych možná bejt váma neváhal a nelenil a radši si ty lístky opatřil. Protože já jsem tu desku fakt jako poslouchal, já jsem ji slyšel hodněkrát. Na to, že je venku asi 14 dní, tak já jsem už ji teda slyšel mnohem víc než 14krát. A musím teda říct, že obsahuje vypalovačky klasicky. Jsou tam vypalovačky. Já bych chtěl, abychom se bavili o té desce dneska víceméně, o každý z těch písniček, protože jako já jsem tady poctivý studentík, takže jsem si udělal výpisky, že máme tu školu. Obsahuje vypalovačky, jsou tam balady, jsou tam nakopávající, motivující, jakože nakopávačky, jo, burcující skladby jsou tam. Ano, taky. Jo? Já teda oceňuju, protože já jsem milovník valčíků, že jsou tam dvě skladby. I tady v tomto rytmu. Raz, dva, tři, to ke mně patří samozřejmě. Co teda jako já to citlivě vnímám trošku, jako, že v dobrým. No ale teda musím říct, že kromě toho, že má úžasný zvuk ta deska, tak tam kurva hrajou fakt strašně dobří muzikanti. To je pravda. Jsou jako, to skvělí hráči, to je pravda, no. To jsem pochopil teda, že... Díky bohu za ně. Když jsem si to poslechl, tak jsem pochopil, že já teda zas nic. No, ale dobrý, no, ne, jako ten Žežulka, to je fakt nejlepší bubeník. To je hlavně to dobrý člověk, to je dobrý kluk, takže jsme chtěli, i když vlastně máme bubeníka teď na Mára Žežulka hraje s Bilem, takže my jezdíme ty akustický koncerty, co jsme jezdili, tak jsme jezdili s jiným bubeníkem a ten tam je sice taky, ale chtěli jsme, aby ten Mára tam byl přítomen. To znamená, aby ten jeho duch tam byl, takže... Je to jako slyšet Valčík hrát Marka Žežulku, Valčík a teď myslím v rytmu raz, dva, tři. Aha, jo. Tak to je opravdu, stávají vám jako vlasy i na tam, kde nemá ten. Aspoň tak já to teda jako sleduju. A to je krásný, děkujeme. Tak děkujeme za Marka. Děkujeme za Marka, ano. Ne, fakt výborný. To znamená, že teďka ta deska se hemží těma skvělýma muzikantama. A všichni tihle muzikanti budou 4. listopadu v té O2 Areně? Ano, většina z nich, drtivá většina z nich tam bude. A ještě nějaký další jsem někde četl na nějakých internetech? No, bude tam ještě dalších asi 40 hudebníků, budeme tam mít velký smyčcový orchestr, takže nás tam bude jak psů na tom pódiu. A tam je velký pódium. Velký pódium. Tam je velký pódium. Tam se vyjdeme všichni. Tam se vyjdete, no. Takže, no dobrý,
Proč se ta deska jmenuje Minový pole? Tak protože ta doba, jednak Minový pole je úhlavní písnička, kterou to celý končí, nebo která to album shrnuje, řekněme, uzavírá a otvírá něco dalšího. A protože ta dnešní doba je takový minový pole. Jo. Tam šlápneš, mám, tam to doutná. Ano, já mám taky ten pocit. A já myslím, že diváci tady těch dnešních, těch našich úterních streamů, a nejenom těch úterních, tak tento pocit sdílí. Píšou nám to často, takže my tu zpětnou vazbu máme. Než se teda, já bych se teďka fakt jako moc rád s tebou, protože mám unikátní možnost, pobavit se přímo tady s autorem o každý z těch jednotlivých 10 skladbách. Ale než tak učiníme, tak zkusíme se podívat. Tady jsou nějaký dotazy. Ano. Dotazy diváků. Diváky nemůžeme jak se to řekne, nemůžeme je... Zabudit, ignorovat. No přesně, musíme se jim věnovat. Přehlížet. Doufám, že se na to někdo kouká. Doufám, že se na to někdo... Lukáši, kouká se na to někdo? Vysílá. Funguje to? Funguje kamera? Tak, jinak odkaz na to, kde si můžete koupit lístky na koncert, najdete v informaci pod tím videem. Tak to je pod hustý, tím videem. Takže to my děkujeme. Takže, no to máte výhodu, ale to je výhoda pro diváky, protože jestli to bude za měsíc vyprodaný, tak ty, co z diváků XTV nebo Xaver Live, kteří budou chtít na koncert jít, kteří se na to budou těšit stejně jako já, tak ten lístek už budou mít v kapse. A to je krásné. No, protože, nevím, budeš, když tak, ty asi nebudeš přidávat druhý koncert, ne? Ne. No, takže, kdyby bylo vyprodáno až po střechu, tak rozhodně druhý koncert přidávat nebudeme, protože, ať je to unikátní. No, takže neváhejte. Tak jedem. Máme tady, jo, nějaký dotazy přišly ještě před vysíláním dokonce. Jirka H. posílal dotaz, tak přeci jen klapnou ta práčata mezi motoristy sobě. A to je tady takový náš insight, vnitřní humor, protože já jsem tady totiž jednou na těch vysíláních říkal, že jdu na ten křest, protože jsi mě pozval, tak tady Jirka, myslím, že to byl, který tam psal něco o práčatech. Jo. Práčata je sympatický, ne? Práčata jsou sympatický, ano. Dneska už to většina hodně, lidí neví, co jsou práčata. No to byly hodně akční děti v době Jana Žižky. No. Velmi hravé děcka. Velmi hravá děcka, ano. Velmi hravá dítka, jasně. Tak, Václav H., Václav Hnídek, to je jasně, to známe. Zdarec borci, opět jen záznam, bude v 1 hodinu ráno sám velký dan. A já to musím prochrnět, no jo, no, ráno by nebyly jogurty, sýry a tak dál na skladech. Někdo musí točit kulatou lopatou. Zdravím vás oba a moc nepomlouvat moce lháře. Motoristé sobě, takže, no jasně, motoristé sobě. No, někdo musí kroutit volantem, to je, jsme celek, že jo, takže někdo mluví v na YouTube ráno, a jiný se stará o to, aby lidi měli potraviny. To si myslím, že je záslužný naprosto. No a pak jsou ještě ti, co pracují v neziskovkách, ne? Mm-hmm. No. Ty nezhroutí volantem. Aby, no, ty na, a podstatou některých neziskovek je očerňovat své jiné spoluobčany. Aby lidé věděli, kdo je ten špatný. No a víš, jako mě tak napadá, a ti bych možná tak jako plynule přešel v té tvý desce, jo. Mm. Víš, jako kde bylo nejvíc před tak rokem, dvěma, třema home officerů? Koho? Home officerů. Ti, co pracovali jakože doma, když byl ten lockdown. Mm-hmm. A kde jich bylo nejvíc? Ne, já podle jako mě... v který zemi, nebo? Ne, ve kterým odvětví. Jako. Ve kterým odvětví? To byly podle mě ty neziskovkáři. Ne? Nevím, vůbec netuším. No, protože první skladba z Minového pole se jmenuje Dneska mám volno. No. Dneska mám volno. Je to v mý terminologii je to vypalovačka. Je to vypalovačka. Je to vypalovačka raného typu. Vypalovačka raného typu. Hmm. Já v tom čtu ten lockdown. Hele, v tom je všechno. V tom není jenom lockdown, v tom je všechno. V tom je moment, kdy si prostě řekneš a já na všechno všeru. To všeru, já teda jenom připomenu, že na všechno všeru je refrén skladby. Ne, tam je dneska na všechno všeru. Jo, takhle, tam jsou tři tečky. Nezaspěr. No tam je vynechaný kus. Takhle.
Já jsem právě, já v tom... Ale kterou... možná v té O2 aréně, že si to ty lidi zaspívají ten vynechaný kus. Že na všechno všeru. Protože, no, já tam, já se jako vždycky dělám poznámku, mě tam utkvělo jako slovo dobrovolná izolace. Dobrovolná izolace. To jsme před nějakou dobou fakt často slýchávali od nejrůznějších proroků, jako... Ale to byla nedobrovolná izolace, to znamená tohle, já tam mluvím o dobrovolné izolaci, když si řekneš tak a já na všechno všeru. No jasně, no. Já tam tu dobrovolnou izolaci si spojuju s lidma, kteří nás k ní vybízeli. Nedělejte nic, nebo my zahyneme, jo? Nechoďte cvičit. Nechoďte cvičit. Nebo my zahyneme. Nechoďte po deváté z domu. Nebo do devíti, ano, do devíti nezahynem. Po deváté už zahynem. Pivo si nemůžete dát? Ne, to rozhodně. Ale ne, kávu? To zahynem, u toho kávu, okýnka? No, ale venku. No venku, u okýnka. Kávu, nemáš, ano, pivo ne? Nemáš očkování, zůstaneš venku. Přestože vím, že očkovaný člověk nakazí stejně jako neočkovaný, ty zůstaneš venku. Chodil jsi někam do hospody v šeru? My jsme chtěli jít do jedné hospody, kde jsme byli štamgasti. Naši přátelé, kteří tam chodí, nás tam chodívala jednou, dvakrát do měsíce skupinka kolem 20-30 starých přátel. A právě v té době lockdownu, kdy už jaksi bylo jasné, že ti očkovaní, na začátku se to dejme tomu nevědělo, ale v jeden moment už bylo jasné, že i očkovaný člověk může nakazit ostatní stejně jako neočkovaný člověk. Hmm. A ten hospodský do té hospody nepustil ty kluky, kteří tam chodili, celou tu skupinu. To znamená, bohužel jsme přišli o nádhernou hospodu a už tam nikdy nepůjdeme. A dostal jsi někdy nějakou pokutu? Já? Jakože za roušky nebo tak? Ne. My jo. Nikdy. Nějak se mi to nepoštěstilo. Ale to jsem docela rád, že... My jsme teda, jako prezident dostal pokutu. Jo, ten dostal, no. Náš velekněz dostal pokutu, ale pozor, jo, vybojoval to. A téměř, jako myslím, že na dva dny pod to bylo, on 28. října na svátek, státní svátek, nejvýznamnější státní svátek České republiky, v den vzniku samostatného Československa, promluvil před obecním domem, před tou obrovskou deskou, jak jsou tam ty muži. Dejme, já jsem to čet, no? Bez roušky, no. A on tam promluvil bez roušky a samozřejmě ho všichni začali udávat. Důkazní materiál byl fotografie z deníku Blesk a video pořízené serverem iDnes, čímž to nechci vůbec teďka nějak do toho zatahovat ani Blesk, ani iDnes, jo, ale že to byl důkazní materiál a samozřejmě Pirátská Praha odsoudila Václava Klause k tomu, že dostal pokutu. On se samozřejmě řekl, že za politický projev, který byl, to si najděte, ten byl brutální a velmi jako v ten moment přiléhavý k té době, tak se asi nelíbil, takže mu dali pokutu. Jo? A dva roky poté, 26. října 2022, vyhrál všechny soudy. Já to zdůrazňuji. Já jsem samozřejmě média, nebo jejich značná část, se ze mě snaží dělat antivaxera. Já nejsem očkovaný, ale ať si každý do sebe píchne, co chce. Já jsem se bouřil proti tomu, že mi to někdo k tomu nutil. To mi vadilo. Jo? Já mám plný očkovací průkaz. Já mám plný očkovací průkaz. Jo, mimo jiné na tom očkovací průkaze žlutým je podepsaný pan Beran ze zadu. Jo? To je jeho nápad. Takže ano. Ale co je dobrý zdůraznit, ty jsi mluvil o tom, že byl tady vyhrán ten soud. A těch soudů proběhlo několik. A vlastně ve všech bodech, kdy my jsme vybízeli k odporu, kdy jsme kritizovali, ten soud nám dal za pravdu. Ten stát se choval protiprávně, ty instituce, včetně hygien, se chovaly protiprávně. To znamená, bylo na místě se ozvat. Jo? Hmm. Já vím, že samozřejmě, když vsadíš obyvatelstvo pod strach, a teď obyvatelstvo má strach, že zemře, tak nerozlišuje. A ani mu nevadí, že mu brána svoboda naprosto nelogicky. Jo, ale poté, co asi bych se ozval zase, jako, protože ne asi. Uvidíme, když to někdo zase zkusí. Ale byli jsme v právu. To znamená, to je dobrý podtrhnout, zdůraznit. Byli jsme v právu. A stejně tak ten trapnej útok... O tom by mohla, myslím, velmi dobře vyprávět Markéta Dobijášová, novinářka, jak to celý vzniklo, Landův útok na hygieny. Nikdo nikdy neřekl, kolik přišlo mailů,
Nikdo neřekl obsah těch mailů. Dneska se tak jako šíří, že lidé volali na hygieny a zahlcovali je. To vůbec není pravda. To znamená, to byla výborná mediální koláž, která zase něco jako zakrývala. Ta koláž byla vymyšlená, připravená a do dneška se na mě hněvá spoustu lidí, kteří mají pocit, že jsme nesli atomovou pumu na hygieny, ale no, já to teda zkusím, nic bych na tom neměnil. Já to zkusím dovysvětlit, jo, teda, jo. Protože já jsem to sledoval jsem to velmi intenzivně a ve zkratce ta pointa byla. Děli se tady strašný brutality. Stát najímal úředníky hygieny, což nejsou lékaři, nejsou zdravotníci, nejsou zdravotní sestry. To jsou jenom úředníci. Ano. A nutil tady tyto úředníky, aby buzerovali hospodský, provozovatele všeho možného, a kontrolovali, jestli správným způsobem kontrolujou, jestli máš jako ten čip nebo já nevím co, jo, to QR kód a ten a tak dál. No a tady veřejnosti došla trpělivost s tím a řekli fajn, takže když ty úředníci místo toho, aby teda šli na to call centrum a pomáhali jako trasovat ten covid, což teda mohli možná někoho zachránit od toho, aby se dostal k doktorovi, chodili po městech a kontrolovat, jestli je někdo očkovaný nebo neočkovaný. No jestli moment. Chodili kontrolovat ty hospodský, jestli to správně kontrolují. Jo, přesně tak. To je přece úplně brutální, neuvěřitelný. Tak vy jste jim dali facku, ne? My jsme se jich chtěli zeptat dle paragrafu, 106, to znamená, my máme právo na informace, co nám to děláte, proč nám to děláte, komu to děláte, k čemu to děláte. A to je ze zákona. To znamená, stát se chová protiprávně, hygiena jedná na politickou objednávku a my se jako... A zeptat se, upozornit na to, že se něco takového děje, má být jako teroristický, teda pak překvalifikováno na sabotážní čin. Se někdo zbláznil úplně? No, protože tady... No. Mistr Landa je veřejně viditelná osoba, tak řekl, tak se jich zeptejte. A je pravda, zeptejte se jich, proč to dělají. Ano. Ale jako bylo to jenom zamezování šikany a teď samozřejmě oni zakňučili strašně. Zakňučili a řekli, vy v době pandemie přiděláváte hygienikům práci a kvůli vám budou umírat lidi. Přesně tak. Kvůli těm úředníkům, jo? Mm. Takže nic, no. Jo, ale... Ale víš co, když jsme teda... Zvážný téma, když jsme u té smrti. Uh-huh. Druhá písnička na albu Minový pole, Hlavolám. Uh-huh. Já myslím, že to je písnička o smrti. To je písnička o smrti. Já tu desku celou jako vnímám, protože jak tě sleduju několik let, tak a zejména sleduju... Tady to tvoje, ten tvůj, jako fakt, já jsem to včera říkal, v nejlepším slova smyslu aktivismus, kdy se člověk bouchne do stolu a ozve se proti tomu systému, tak sleduju... Jezdili po náměstích a volali jsme lidi k odporu prostě, protože mi to přišlo správně. Jasně, ale já vnímám tady tu desku a ty písničky tak, jak jdou jedna po druhý, tak je to soubor 10 takových básní. Ano. Kdy každá má nějaký svůj význam. Ano. Já jsem si to v tom možná našel svůj vlastní, já nevím, ale předpokládám, že jsem tě trošku načet, jo. Písničky, takže první je Dneska mám volno. Dneska mám já volno. Já to vnímám dobrý. Teď je to zatím ještě dobrovolná izolace. Hele, až to budeš mít takhle a už nebudeš moc poslouchat už ani žádný slova od nikoho, tak zavřeš krám a řekneš, dneska mám volno, dneska na všechno, všeru. Tak, pak je druhá písnička. Hlavolám. Která už je o smrti. Jo, to je protiklad. To je v podstatě, ta deska začíná yin-yangem. Prostě jedna je oj nebo punk, nějaký jako šílený, veselej. A ta druhá, to už je úvaha o tom, co bude potom. Protože já vlastně jsem nevěděl, jestli se mi podaří napsat album, protože dlouho jsem to zkoušel a zase to jako nešlo úplně, jo. Takže, ale odjeli jsme mít volno. Už jsem to měl všeho takhle. Dneska mám volno. Ano. A odjeli jsme se odpojit se ženou, sami dva, od počítače, od mobilu, od těch zpráv. Ten systém nás ovládá, naše emoce, furt na tebe hází nějaký zprávy, nějaký růzy. Teď tě, abys reagoval, tohle komentoval, tohle dělal. A jednoho dne řekneš, ty vole, moment, teď mi mě jako řídějí moje emoce, to já si nenechám. Takže jsme se odstřihli úplně. A co se nestalo, třetí nebo čtvrtý den, když jsme odjeli, tak zemřel bratr Miriam, náš milovaný švagr David.
A samozřejmě moji ženu to hluboce zasáhlo. To byl takový poslední drát do Německa, takže dneska už je v podstatě samojediná, už je vykořeněná. Jedině vykořeněná. No tak já jsem ji domestikoval u nás v České republice. Takže, ty jsi zasadil. Pomstil jsem se Němcům, ukradl jsem jim ženu, domestikoval jsem ji a donutil jsem splodit mláďata zde v České republice. Ale co jsem chtěl říct, vlastně hned další den poté, co nás zastihla tahle zpráva, tak jsem se probudil a už s větou za ty brány už nevidím, kam všechno jsoucí unáší proud. A vlastně napsal jsem takovou báseň, zamyšlení, já jsem hluboce věřící člověk, proto nemám ze smrti až takovou obavu, nebo nemám z ní vůbec obavu. A ten text vlastně je o naději, o tom, že je možné, pravděpodobně ne. A já jsem si ten pohled i vybral, že to celé má větší smysl, že naše činy, myšlenky, slova se v tom matrixu informačním někde zaznamenávají a že toto není, smrt není konec. To patří k mé víře. Smrt patří k životu. Smrt patří k životu a nejde vytěsnit. To znamená... Spravedlivý je to jev. Neschová se žádná věc. Tak to určil velký šéf. Že všechno je. Tu čeká nakonec, tenhle stůl tu nakonec nebude, jo? Nic tu nebude. A je dobrý o tom vědět. Řád nelze obelhat. Staří říkali memento mori, nezapomeň na smrt, nezapomeň zemřít. Nebo nezapomeň na to, že zemřeš. A ono je to dobré. Já si myslím, že i k té víře mě hodně pomohlo to, že jsem závodil rally, měl jsem spoustu nehod, žiju velmi takový dobrodružný život. Ty 90ky byly ultra divoký, tam taky jako šlo leckdy to až do červených, řekl bych. Takže mě to pomohlo najít víru, v té víře jsem našel stabilitu a nakonec nevěřím. Ano, skončí tělo, skončí nějaká fáze, ale nevěřím na to, že to skončí celý. Mimo jiné jsem na tom úplně stejně jako někdo, kdo je totálně ateista. Protože on ví hovno, já vím taky hovno. Akorát já jsem si vybral daleko výhodnější klíč, cestu. Který možná bude odhalen ve finále. Ano, přesně že? Tak. No. A to nejenom teda cituji mistra. Ano, a to nejenom na základě toho, že to je výhodnější, že pak se nebojíš, prostě letíš letadlem a řekneš si, no tak co, viď. A nebo řídíš se někam do lesa a už víš, že to je v prdeli. A zase si řekneš, no jo, tak teď už to bude ten konec. Ale nejenom protože je výhodnější, ale taky protože ta zkušenost se životem, ta zkušenost a zážitky, ty mě napovídají, a k tomu nejsem hluchej ani slepej, že je ještě něco, co my nevidíme, co tu je s námi, všudy přítomné a vyplatí se ze všech ohledů se k tomu stahovat. Já mám... Nebyl jsem tady moc vážný teď? Ne, já to ještě zvážím víc. Ještě, no, přísně tajné, ale já si tady z té písničky totiž... Já fakt jsem nad tou písničkou hrozně přemýšlel, jo. Mm-hmm. Ale zase vztahuju to ne k té víře, ale vztahuju to k tomu, dávám to do souvislosti toho života, ve kterém jsme žili a taky do té atmosféry, ve kterém vznikla tahle deska v tom časovém rámci. To znamená toho šílenství, co se tady dělo okolo toho covidu. Mm-hmm. A jedním z takových těch pokusů, který na nás, na lidech byl činěn, byl pokus o převzetí jako absolutní moci tím zdravotnictvím. Ano. Jo, kdy vlastně... To je mazaný, jako SSáci v bílejch pláštích v podstatě někde sídlící v zahraničí, to je mazaný, jako to je dobrý, no. Že lidi se bojejí smrti, ale, jak čert kříže. Ale teďka, a teď taky si přihřeju si tady polivčičku, jo. My jsme tady vydávali knížku Karanténa, jo. Mm-hmm. Možná někteří lidi to znáte. Je to kniha, která vyšla v dubnu 2020. Mm-hmm. 20, když byl COVID. 20. Mm-hmm. To znamená, a já jsem se tady normálně, jsem si to kvůli tomu, protože speciálně kvůli té písničce jsem si podtrhal, že my tady máme kapitolu, která se jmenuje, nelze přijmout zdravotnický absolutismus. No, nelze. Nelze, protože pak jako podřídíš to, abys zachránil jednoho člověka, tomu podřídíš životy milionů. No. Kteří třeba vůbec nejsou ohroženi, jo. Tady pro zdravotnický či medicínský absolutismus, který občas prezentují i někteří naši vládní politikové, je nejlepší všechno zastavit.
zakázat uvrhnout do absolutní karantény, což je při všem, co o nemoci covid víme, naprosto nepřijatelné. Tak oni hlavně lezou, teď média to tak jako šikovně promlčujou, oni lezou ven ty informace, to znamená, jak Twitter, jak Facebook manipulovali s pravdou, to je jako... To bylo velký zmrctví, tohle to celé. Jako no neříkám, že neumřeli. Právě děkuju za to, že jako my jsme tady tyhle ty teze psali. Mimochodem, tuhle to knížečku dávám na tady, já jsem si tam podtrhal nějaké věci, čím jsem to možná trochu znehodnotil, takže to dávám do balíčku, dárečku pro jednoho z vás. Jo. Ale já jsem vlastně, my jsme bavili o tom zdravotnickém absolutismu, že je nepřijatelný. Ano. Tak pak ty uděláš písničku o smrti, kde píšeš, osud nelze podplácet, nikdo z nás nevyzraje na vesmír. Ne. Za chvíli může já nebo ty tu nebejt a proto si myslím, že není vůbec špatný žít určitým, možná i rizikovějším způsobem, protože prostě kurňa, teď umřem všichni stejně. Umřou i naše děti. Umřou děti našich dětí. Prostě je dobrý tohle vědět. Neposrat se z toho. Takže... Přesně, takže já k tomu dodávám tady tvorbu IVK, ale já to čtu takto bezvadně. Mimochodem, je to Valčík, jo? Tady ta písnička. Je to Valčíček, ano, raz, dva, tři, raz, dva, tři. Je to Valčík. Ano. Další písnička. Než půjdeme na další písničku, zkusíme se podívat na nějaký dotazy, kterých tady, tyjo, přibylo. No, takže četli jsme Václava H. Libor Mlčák. Toho tady máme. Libor Mlčák píše... Zdravím vrchního dezoláta, jsem tady já, z nás dvou, a skvělého pana Landu. Mohl byste poslat přání k narození na mému otci a velkému fandovi Martinovi? Takže Martine, přejeme ti všechno nejlepší, lásku, zdar a zdraví a sílu. Bezva. Takže, Libore, pozdravujte tátu. A my jdeme dál. Vítáme všechny fanoušky XL, Ivana Formánková. Děkuji panu Landovi za překrásný hlavolam, teď jsme tady o něm mluvili. To je totiž ta balada, jo? To první byla Vypalovačka. Vypalovačka. A Aničku Malinovou, k tomu se dostaneme, k Aničce Malinové se dostaneme. Moc si vás vážím. Takže paní Ivana si vás moc, si tě moc váží. Já vám děkuji. Motýlek. To je takový, motýlek je... Motýlek, ty jsi holka nebezpečná. To je terminologie. Zdravím pana Macinku a pana Landu, který je super host. Zdravíme Motýlka, doufáme, že to není holka nebezpečná. I kdyby byla, tak to je super. Protože by pak její láska byla věčná. Ne? Ano, jednu mám doma takovou. Motýlka? Holku, jejíž láska je věčná. Tak nebezpečná. Teď jsme oslavili 33 let. Fakt? Kdy? V neděli. To bylo dojemné. Měli jsme nádherný den, měli jsme obrozeneckou konferenci, tam jsme na to jako koukali a bylo to skvělý, to je štěstí, no. To je fakt dar od Boha. Když se doprožijete různýma situacema, ten náš život jako byl velký rally, ale to je nádherný, je to hluboký, je to veliký a je to boží. Já budu 33 let závidět. Aha, za 33 let si to řekneme. To si určitě řekneme. Ale já ti věřím, ty jsi konzervativec. Já... Dneska je doba, kdy všichni všechno vyhazujou, to znamená nový auto, vyhodíš tohleto na jedno použití a vlastně lidi se myslím, že se chovají takhle trošičku ve vztazích, prostě přijde problém, tak se tak jako vyhoděj, ženu vyhoděj, vemou si jako nějakou jinou. Ale to není motýlek potom. To pak není motýlek, jo. Já jsem udělal to nejlepší, co jsem mohl a to je, že jsme všechny krize překonali, všude, kde je něco zatížený a objeví se tam svár, to znamená stopatý krize a neoddělí se to, zůstává to spojený v jedno, tak vlastně to místo je pevnější. To znamená, my jsme i díky těm krizím srostli v jeden dub, v jeden strom, v jednu lípu. Lípu. Tak zdravíme paní Miriam. To je... Nazdar. To je lepší polovička asi, že jo? Že je lepší polovička? Já to tady vždycky říkám. Lepší? Lepší polovička. Je tvoje lepší polovička i Miriam. No je no. I když je to holka nebezpečná, ale... No je to holka hodná, ty vůbec není věčná, nebezpečná, je hodná. Já citu toho motivu. Hlavně, že je s psychopatem 33 let, to je docela jako...
To je výkon. Ne, já tomu neříkám psychopat, ale umělec. Jo, to je zajímavý eufemismus pro psychopata, to je dobrý. Ale vlastně já nic, já muzikant, takže vlastně jo, máš pravdu. No, jsou ty český rčení, že jo, ty si musíme pamatovat. Ty jsou dobrý. Tady Daniel L. posílá, Daniel L., tak to ty si posíláš možná... Sám si posílám. Dobrý večer, pane Marcinku, děkuji za hosta Daniela L. Zároveň se omlouvám, poslechnu si ze záznamu ráno povinnosti dobrou noc a fajn stream. Takže vy budete překvapen, Danieli, možná. Dál, co tady máme? Jiří Stojaník. Jiří Stojaník posílá 1290 korun, což teda pustý, je... to už je dobrý. To je desetinásobek někdejšího koncesionářského poplatku České televize. Mm, tak to je slušný. Takže to si předplácí na 10 těch, takže děkujeme, Jiří. Zdravím Petra i Dana. CD jsem dnes poslouchal, když jsem jel ve vlaku ve službě Tidal. Prostě opět super, co je Tidal? Nevím. Já mojí starostí je dokončit ty písničky a zbytek. Jasně. Vůbec netuším, co se s tím děje, na to jsou nějaký experti. Takže děkujeme, Jiří, a mně se ta deska teda fakt jako... Paradoxně, když už se bavíme o té distribuci té desky, víš, co je největší, vlastně nejhustší nebo největší husarský kousek celé té desky? No. Trošku mi to připadá, že mě vydává Warner Brothers. Warneri. Mně. To vzniklo tak, že jsme byli u české firmy Monitor, kterou si včetně mých písniček koupilo EMI, a tu si včetně všeho, tedy i mých písniček, koupili Warneri. Tak, takže já vydávám u Warnerů. To pojítko k těm Warnerům je Vláďa Kočandrle, se kterým se známe velmi dlouho, my tomu nerozumíme, on tomu rozumí. Teď, ty písničky jsou na YouTube, jo, to jsou prostě... To jsou cenzorský šmejdi, jo, jsou... My jsme teďka taky ten YouTube. Já vím, tak někoho cenzurujou více, někoho méně. Já si myslím, že i v dobách covidu ten náš kanál YouTube, kdy jsme byli fakt drzí a ostatní mazali, zachránilo, že jsme byli pod těma Warnerama. Stejně tak je to na Spotify, na všech těchto těch vyděračích, který prostě pobírají velký peníze, aby pak házeli někde z Ameriky ty drobný těm umělcům. To znamená, hudba se ti dneska nevyplatí jenom koncertem, ale přesto je důležitý dělat. Takže trošku si připadám jako člověk, který vlezl na druhou stranu barikády a zeptal se tam, nemohli byste mi dát váš největší megafon, já bych rád něco řekl. A oni, ano, zde je ten megafon. A ty hlásáš skrz tu barikádu k těm svým z toho jejich megafonu. To znamená, to se mi zdá jako husarský kousek. Doufám, že jako po tom, co říkám, nevypadnu ze všech těch jejich kanálů. Ale přijde mi to vtipný vlastně, že využíváš čerta, abys mohl mluvit. To je trošku jako virus. Virus? Infiltruje virus nějaký organismus a tam si potom hraje svoje. Mě to přijde. Aby proti nám neočkoval. Jako některý z nich zajímá jenom prachy, to znamená v podstatě, ty si blekotej, co chceš, hlavně nám vydělej a no, dobrý, v pořádku. Tak. Jsem rád, že vůbec ten hlas můj je i po těch 8 letech slyšet, to se taky mohlo stát, že by zhodil kámen do vody a neudělali se žádný kola, nejenom udělal žlup. Nebyl by. Já myslím, že třeba když si vydal Blanický manifest, tak nevím, kolik to mělo na YouTube. To mělo hodně, to má miliony shlídnutí. Já tak jako bych tak typoval tak 8 nebo něco takového, 8 milionů. No třeba, no hodně, to má to hodně. Jako, to je trošku tsunami, ne, když hodíš ten kamínek. Dobrý, takže to jde slyšet. Jde to slyšet a zaplať pánbůh nás jako nescenzurovali. To znamená, že jsem za to rád a že nadále můžu používat jejich megafon na to, abych mluvil na naše duše. Tak naštěstí někdy v těch korporátech jsou zakuklení lidi, kteří jsou jako my. Jak u policie, tak v korporátech jsou lidi, kteří třeba vyrůstali na mý hudbě a to je prostě dobrý někdy. Jo? Že ti tím krkem jako nezakroutějí tak rychle. On ten Kočandrle, já si ho teda pamatuju, mě taky vydával desku, ale to už je 20 let. Když byl ještě hudebník, když jsem byl ještě hudebník, tak jsme vydali. Ještě když se to jmenovalo ten Monitor EMI a ta česká firma, to Monitor. Takže to byla už Monitor to EMI. Už byly Monitor už bylo EMI. My začali s Monitorem. Jo. Tenkrát na malé straně tam měl krabice prostě těch desek všech. A nutno říct, že mu patří velký dík, protože já byl v té době, řekl bych, tak jako jednou nohou jsem nevěděl, jestli budu vést život nějakého skoro až zločince, nebo jestli budu teda umělec, nebo kam se to vrhne.
A protože ty raný 90 byly velmi divoký a on mě objevil jako, on nás objevil. To znamená, díky němu jsem potom později vlastně seknul s divadlem a s filmem a začal jsem si věřit na hudbu, protože jsem chtěl dělat hudbu. Takže mám můj velký dík Vláďa Kočandrela. Tak zdravíme. A i mu odpustíme, že teď pracuje pro ten Warner, pro ten Warner, pod kterým jsem teda taky, tak mi to taky jako odpuste. Tak tam, co tam je ještě pod Warnerem, jako tam je, no, já myslím, že je to nezajímá, oni to jako fakt nevol, aspoň co vidím, oni to nevolivňují. Továrna je to. No, továrna, to je fabrika. Pojďme tady ještě. Vladimír Šmidrkal, děkuje za výběr pana hosta. Pana hosta je hezký. Milan Červenka, zdravím Dana a Petra, jste super, takže díky. Děkujeme. Petr Pičnot, zdravím Svobodníka Halíka, můžete pohovořit o tomhle natáčení krátce? Hele, to bylo skvělý naprosto. To byl bod, kdy skončil bolševik. Na to se všichni těšili a teď jsme se tam sešli s Landovským, s Jirkou Šmicerem. Celá jako parta lidí, kteří si to užili, jak to byl výron svobody. To znamená, tehdy režisér Zdenek Syrový to dělal a to natáčení jsem si tak neuvěřitelně užil. Říkám, výron svobody. Najednou si mohl natáčet něco, co bylo zakázané jako léta a na to nezapomenu. Jo. Fantastický film. Jakože, jo, fantastický, jako fantastickou energii. Vždycky se na něj koukám, když ho dávají v televizi a že ho teda opakuju. To je klasika, jo. Tak, Paul Hall. Já jsem se tam ožral jak dobytek. Já si myslel, že to bylo hraný. No, a to je právě zajímavý. V té scéně, kdy tam seš ožral jako dobytek, tak jsme se domluvili s panem režisérem, že si jako dám nějaký panáky. A teď jsem si dal nějaký ty panáky a celou tu scénu jsem natočil střízlivej. A jakmile se to dotočilo, tak teprve ten alkohol se mi rozproudil, tak mě nějak naložili do taxika, vyložili mě, předali mě ženě, tam mě donesla do 8. patra nebo co. Neuvěřitelný. No, tak dobrý. Ho, hej, ho, jsme v reality show. Skvělý výběr hosta, skvělý klip. Musel jsem si jej pouštět stále dokola. Píše tady Paul Hall. Takže, děkuju moc. Povedlo se. Tady Martin Vyr. My jsme doufali, že to lidi pochopí. My jsme si samozřejmě ten klip je parodie, velká legrace. Spoustu některých příznivců se diví, že jsem tam tančil. To nechytli ducha toho klipu. Tak jsem rád, že je spoustu lidí, kteří tu kousavou ironii chytli. Jejich většina. Martin Vych, posílá 100 euro. Slušný. Protože chce Pustý. Tady jako to a píše, zdravím dezoláci. Ty tady dražíš, to je dražba. To je moje dražba. Ale tak aspoň díky tomu může ta televize existovat. Jo, to je super zase, to přesně je, tak. Nejste závislí na... To je čistý kapitalismus. Ano, čistý kapitalismus. Neplatíš poplatky, komu je musíš platit? Přikážou. A ještě mi musíš platit poplatky těm, který ti ničejí život. To znamená, mě osobně několikrát fakt poškodili. Jo? No. A ty musíš platit jako idiot poplatky. Zatímco tady, my nemáme televizi. Tady je český, toto je kapitalismus, kdy čistý kapitalismus, kdy lidi si vyloženě platí za to, za co chtějí platit. Přežij sily potřeba. Tak a Martin Vych zdraví dezoláty, což to jako promiň, že jsi v mé společnosti dezolát. Já to odmítám. Já prostě odmítám ten terminus technicus, mě ty nálepky provází celý život, takže prostě dezolát neberu. Ale na druhou stranu taky zdravím. A píše, na Danově muzice jsem vyrostl. Ty jsi mi narafičil tu sošku totiž. No, tak mi, víš co, když už ti začínají psát o dezoláty, dej mi to radši sem, jo? Já si to tady radši nechám pro sebe, to je tady můj dezolát. Ještě by to náhodou, uvidíme, v čem se ještě budeme bavit. Písnička od Vypsaný fixy dezolát a ta získává po těch letech úplně jinou dimenzi. Ano, teď. To absolutní. Ale já jenom dočtu tady dotaz. Ano, promiň. Na Danově muzice jsem vyrostl a už jeden podpis mám z alba Pozdrav z fronty. Toto CD by mi fakt udělalo radost, otázku nemám, spíš jen fandím. Mm-hmm. Takže vyloženě Martine, myslím si, že máte velkou šanci tady balíček dostat. My děkujeme, to říkám za oba, protože ta pozitivní zpětná vazba nám oběma potvrzuje, že to má smysl to, co děláme, takže děkujeme za to. Tak, Jirka Maso, tady...
Jirka Maso, zdravím, vysvětlíte nám už konečně, jak to bylo s tím kohoutem na Slavicích a jak to bylo s generálem v Afghánistánu, dva nejdivnější momenty v kariéře a ještě to, jo, tak, ale já bych se na to asi vysvětlil. Ne, souhlasím, to byly fakt nejdivnější momenty v kariéře, to byl jako velký megalomanský projekt, který jsem minimálně manažersky a marketingově vůbec nezvládnul a ten Afghánistán, to jsem rád, že jsem... Že jsem v klidu, že jsem naživu, to prostě byly velký vrhy vedle. Dva to je velký. Počkej moment, já si občas pouštím skladbu nad Afghánistánem. To je jiný příběh, to bylo ještě předtím, než jsem vstoupil do této vody. Ale já bych teda doporučil tuto skladbu nad Afghánistánem. Jo. A to, jak se zachovali takzvaní spojenci ještě v tom Afghánistánu, to je prostě další jako téma. Prostě všechny ty lidi, se kterými tam dělali, tam nechali na pospas těm islamistům. To jako opravdu byl husarský kousek, ale ten projekt byl výborný, ale velmi špatně uchopený. To znamená, na konci měl být film, kvůli celovečernímu filmu jsme to celý dělali, to se celý dojebalo se to na financích a na managementu, tím pádem film nebyl, tím pádem projekt pozbyl smyslu, nepodařil se. Na druhou stranu, podařilo se mi i v rámci tréninku duševních sil, to znamená mentální přípravy, dát si zápas s dvojnásobným mistrem světa v thajském boxu podle plných pravidel Muay Thai, to znamená lokty, kolena, všechno. Podařilo se mi plavat na žralocích nebo ze žraloky se přátelit, to znamená, prošel jsem velmi zajímavými osobními testy v rámci toho systému té mentální přípravy, který skvěle fungoval. To znamená, určitě mě to velmi obohatilo, jenom ta společnost, mě to napadlo, tenhle projekt, když jsem viděl film Šifra mistra Leonarda, to znamená, chtěl jsem vlastně udělat takovou jakoby šifrickou, takový příběh, který si lidi musí dohledávat. Já jsem o tom napsal víc trochu ve svý knížce Všeník a jinak by to bylo na dlouhý povídání. Každopádně marketingově se to nezdařilo, obchodně taky ne. Tak děkujeme Jirkovi Masovi, který pravidelně sem posílá trošku jiné dotazy, což buďme rádi za to. Jo, to je v pořádku, jo, naprosto, ježišmarja. Ondra N. A ten afgánský generál, to byli lidi, kteří bojovali proti islamistům, takže jsem je chtěl podpořit. Tenkrát v Orlíku bylo možná víc svobody, než máme dnes. Rozhodně ale byla tehdy naděje v lepší příští. Byl to rok 1988? Dotaz. Myslím, že Orlík vzniknul v roce 88. Já jsem teďka jako poslouchal, až nám vlítne do Evropy vlna Arabů. To je rok tak 90, ne? 91. A pak jako se to v roce 2015 stalo. To by se teď Němců a Švédů zeptat, no. Francouzů, jak se jim daří. Strašný. Pojďme se posunout dál trošku, protože tady se taky díky mně se rozkecáváme. Zpět k desce. Jsme tady kolik? 51 minut a musíme za chvíli končit. No tak to jako, a zatím jsme probrali dvě písničky ze seti. Já jsem nemluva víceméně, mluvím básněma, tak... Tak já budu mlčet a ty budeš mluvit, protože všechno tady prokecáme. Poslední nula. No, poslední nula. Uvedu ti poslední ale nulu. Ale v tisícovce. Poslední nula v tisícovce. To je důležitý vědět. Třetí písnička. Poslední nula v tisícovce je, to si přeložte, každý, kdo zamyslete se nad tím. Na mě to působilo, jakože po takovým lehkým, až jako ironickým začátku té desky. Dneska mám volno. Ano. Přes jako filozofující hlavolám. Vážnou věc, ano. V podstatě, a jakože přes vypořádání se jako s tím, že všichni tam musíme a... Tak a přesto jako nikdo to nezlomíme, tak ano. Tady v té desce nastává jako první moment, kdy si trošku uvědomím, že jsi nasranej. Ale tak jako lehce, jo? Že nesouhlasíš. Že jsem hrdej. Analyzuješ ten systém a říkáš si, tyhle, proč se mají dít tyhle ty věci, proč jako máme mít, jako, protože tam je... Na útěku z řetězu, často šokám do lidí. Přesně, na útěku z řetězu. Utíkáš z řetězu. Ano. Poslední nula. Ano, poslední nula v tisícovce. To je jako... Bez té poslední nuly je to stovka. Mě to totiž jako zapadá do toho příběhu, jo? Je to knížečka.
Poslední nula v tisícovce, to znamená ano, 900? A tam jako jsou já si to správně jako... Poslední nula v tisícovce je ta nula, která ze stovky dělá tisícovku. Takže to je 900. Poslední nula? No když máš 100 dobře, no, v tisícovce, tisíc, tak, je, tak přidáš 900, to je ta nula. Ano, to znamená, ano. Že ty se bavíš o tom, já to vnímám, ano, že 900 z tisíce jsme jako je většina. Přidaná hodnota, řekněme. No, jsme ta většina. Přidaná hodnota. Ale hlavně říkám, ta písnička říká, tam už jsou i, tam nabádám jak sebe, tak posluchače, že pravidlo číslo jedna, hlavně nevěš hlavu. To znamená, hlavně se ne, jak už jsem řekl jednou, neposrat, prostě nevěš hlavu. Hrdě, s hlavou vstyčenou, vstříct, nevím jakým zítřkům. No, neříkej mi lepším, protože ne, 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 proto jsem řekl, nevím jakým zítřkům. Vynikající basa. Vynikající basa. Je, no. Na útěku z řetězů často šťouchám do lidí. Někteří no. To mají rádi, jiní tasí klacky. Tasí, no. Ale někteří to mají rádi. A těch klacků bylo, co? Bylo, no. Bylo. Ale zase i někteří... Že těch, to, co to měli rádi, taky. Ano, taky. A buďme rádi za to, že takový lidi jsou, protože jinak my jsme skončili. Já myslím, že většina, a to je ta poslední nula v tisícovce, že těch, kteří byli rádi, bylo těch 900 a ti, co tacili klacky, bylo 100. To je vlastně o rebelech, jako tady fascinující je, že vlastně ten hollywoodský, to hollywoodský schéma, rebel, ten, to je ten rebel, to většinou označuje alkoholiky a lidi, kteří se ufetujou, jo, kdežto ten, kdo komentuje systém, moderuje systém umělecky, bouří se proti tomu systému, to není rebel, ale špatný člověk. Víš ten rozdíl, jo? Takže kdybych fetoval a chlastal, budu rebel, ale takhle jsem zmrt. To je horší, no. To je horší, no. Radši fetuj a nedělej problém. No, nedělej problém. Uchlastej jiný, se, no. Ufetuj se, ano, ano. To je růza. Takže to jsou teda dnešní rebelové. Pojďme dál, ať to teda trošku zrychlíme. Zrychlíme. Čtvrtá písnička. Pro mě těžký kalibr. Těžký kalibr u Kolebavka. Jo. Pro mě Kolebavka, taky. To je jako já musím přiznat, že to je skladba. Ta vyšla někdy v květnu 2020. Je to možný? Hele, já nevím. No, možná. Možná dřív, možná. Takhle nevím, nějak no. Třeba. Já to nevím úplně taky přesně, ale to je jako, přiznám se, že to je skladba, kdy já jsem tě fakt jako znovu začal fakt hodně, hodně intenzivně sledovat. Tady touhletou skladbou. Protože to bylo, já myslím, že tu skladbu si napsal určitě ještě před covidem, nebo těsně v začátku covidu. Před covidem, určitě před covidem. A vyšla v začátku covidu, kdy už to bylo venku? Hele, některé ty písně jsou vlastně zhmotněním velmi nepříjemným pocitu. No to je ta další. Jako ta další taky. No to se dostaneme. A tohle, ta ukolébavka, to je jako velký varování před tím směrem, kterým se ta společnost ubírá vlastně dneska ještě daleko víc než dřív. Jo? A nějaký digitální občanky, digitální pasy, digitální peníze, to všechno směřuje k tomu, abychom byli vlastně takový číslo. Neutrální. A to je hlavní. A to je hlavní. Jo? Ne, bezbarvý. A ta ukolébavka na to upozorňuje. Já netvrdím, že se tak stane, ale ten směr k tomu vede. No a já tvrdím, že se tak stane. Já tvrdím, že se to děje. A my u nás, jako v našem institutu, to sledujeme dlouhodobě. A když jsem poslouchal tam s kolegou, Šebestou, jo, to je takový náš šikovný kolega, tak on říká, komentoval tu ukolébavku, říká, to je ta naše knížka, kterou my jsme vydali. Takováhle knížka, přátelé, my jsme vydali takovouhle knihu. A tady mistr napsal jednu báseň. Knížka se jmenuje Sebedestrukce západu. Jo, jo, jo. Sebedestrukce západu. Já jsem si tady zase podtrhal nějaký věty, nebudu to tady jako zbytečně číst, ale je to o multikulturalismu, o masové migraci, pokrokářství, ale, a to byla ta doba toho bourání těch soch, přepisování historie, různých těch woke, a já nevím, cancel culture, že se všechno ruší. No, já přidávám tuhle knížku tady do balíčku. Přidej. Jo, zase se mi znehodnotil tím, že jsem si tam v úvodu něco podtrhával, takže to je součást jako... jako ten západ tam směřuje, my prostě jdeme ve stopách Číny, to pak se všichni budou moc chytnout za ruce tyhle velký hráči, to je i v minovém poli a my budeme pěkně v digitálních takových jako
v vězeníčkách, budou se koukat na to, co si kupuješ, kam chodíš, kolik si vydělal, do čeho dáváš penízky, umělá inteligence to vyhodnotí, ten nebezpečný směr. Jo? Jestli to ta většina chce, protože volí tak, že to vypadá, že to chce, tak až se probere, bude pozdě. Prostě jakmile někdo dostává takovouhle nekontrolovatelnou moc, jako se to děje teď, tak oni prostě zneužije tu moc. To nejsou hodní lidi, ty kluci nahoře. Oni nemají mít žádnou moc. Ne, to nejsou, no, oni nemají mít žádnou moc. To mají být správci. To mají být správci. Hele, jako, budeš jen číslo a to bude fair, určí ho program Lucifer. No. Lucifer, že jo? Číslo to je opak duchovna, že jo? To je opak duše, že jo? Lucifer je opak duše prostě. Duše je to, co si člověk připraví na sebe sám. Duše je to, co máš uvnitř, je nějaký smysl za hmotou. Prostě tohle to jedeme jenom hmotu a ten materiální způsob uvažování, to ti pak dělá ten strach tý z té smrti. Já přijdu o mládí, přijdu o tělo, přijdu o tohle a o tohle, no to je hrozné. A ty naši předkové, ty upřednostňovali duši, prostě ty jako umírali klidně za tu svobodu. Číslo je správně bezpohlavní, neutrální a to je hlavní. Ano. Nebudeš mužem ani ženou, staneš se nulou vyváženou. K tomu není potřeba komentář. Já jsem tuhle tu písničku jsem pouštěl v kanceláři našemu veleknězovi. Ano. Tehdy, když jsme se o tom s tím kolegou bavili, že to je tady tahle ta naše knížka Sebedestrukce západu. Ano. A on si tohle poslech a říká mi, s tímhle člověkem bych se hrozně rád potkal. Tak a pak jako, myslím si, že to bylo den předtím, než jako jste se fakt potkali. Jo? Mm-hmm. To bylo ale kvůli Blanickému manifestu vlastně. My jsme, to bylo kvůli Blanickému manifestu, ale já jsem mu pouštěl tuhle písničku a fakt mi na to řekl, moc rád bych se s tímhle člověkem potkal, protože budeš mít krásný nový čip a zdědíš po mně obří dluh. Obří dluh. Na každém rohu bude z kamer zhlížet Bůh. Ten dluh, o kterém jsem mluvil před těma dvěma lety nebo třema, čtyřma lety, tak teď to teprve začíná. O tomhle dluhu jsem mluvil, ne o tamtom, co byl minimální. To jsme nevěděli. Já nechci říct, to by znělo příliš vzletně, že to jsou prorocké písně, ale bohužel... No ale se, je to. Se, jako co máme, všichni to víte, jaký máme dluhy, ne? Jaký my máme nedobrovolně, to nejsou duševní dluhy. Někdo nám to jsou dluhy Lucifera. Jako. Lucifera, někdo nám je nasekává ty dluhy, to znamená, kde je dluh, tam není svoboda, kde je hypotéka, nejsi už tak svobodný, protože ti v práci řeknou, a když budeš zlobit, když budeš třeba státní zaměstnanec, tak oni ti řeknou, když budeš lobit, nebudeš tu pracovat a tím ty máš ale hypotéku, jaký budeš splácet. Jo? Takže dluh je otroctví, tečka. A ta píseň začíná právě... Takže když nás někdo zadlužuje, žene nás do otroctví. A teďka je to ukolebavka, takže žene do otroctví koho? Naše děťátko, spinkej mý bezbraný dítě, černá tma za chvíli snítě. Přesně tak. Tak já si to představuji doma a začínám být nervní, jako nasranej. No to jsou protože takový, já tam doma to mám. No já tomu rozumím, já taky. Já mám tři. To jsou dvě takové jako prýma věci. Jedna je strach. Udělej to, aby se lidi báli o budoucnost a pak ti můžeš skvěle vládnout. Rozděl je názorově, že máš dvě, tři, čtyři skupiny, které se nesmiřitelně nenávidějí. Tím pádem pak si můžeš vládnout. A druhá věc je to pohodlíčko. Lidé nemají rádi se otužovat, většina. Se to je studená voda, ale ono pak máš pevnější zdravíčko. Lidé nemají rádi na sobě pracovat, abys byl zdravější. Lidé mají rádi to pohodlíčko, to znamená ten systém, ten digitální, ti ještě k tomu strachu nabízí to pohodlíčko. A to je smrtící kombinace. Mm-hmm. Falešná jistota se to jmenuje. Dělám si poznámku. To je dobrý point. To je fakt dobrý point. Na tím, že jsem si dal tabák. Jo. Mm-hmm. Co si v kluci v písku strkají do pusy? Jak to co si, jo, ano, co si 601. 601, ano, já jsem si říkal, abych to číslo neřekl blbě. Ne, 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 601. Co si kluci v 601 strkají do pusy? Nakoupíme tabáky. Ano. To je ten Afghánistán, jo, Jirka Maso. Reality show. Pětka. Je to pětka? Takže jo, je to ty vogo, no. Jako pro člověka mýho typu, píseň reality show je to jako mluvení z duše.
Já dělám v těch médiích, dělám s těma médiema, vím, jak to funguje. To je kousavá parodie. I ten videoklip je kousavá funguje. Parodie, ano. Pro mě to je jako další vrchol té desky hnedka za tou kolebavkou. Děkuju. A tady jako, když se na to dívám pohledem toho, když se na to dívám pohledem toho lockdownu a toho covidového období, toho období prakticky z mýho pohledu největší nesvobody, kterou jsme tady zažili od pádu komunismu, tak je to posun dál jako směrem k té propagandě, jak funguje. Jo, žijeme v reality show. Žijeme v reality show. Total. Agentury ti sformátují hlavy, ve 300 televizích řeknou stejné věty úplně, použijou stejné obrázky, někdo to vymyslí, udělá se nejlépe mrtvý miminko, aby ta fotka vzbudila emoci, aby jako opravdu se ty emoce vzedmuly. A lidé dělali to, co ten, kdo jim to předkládá, potřebuje. Aby si nedovolili někdo to zpochybnit, protože pak je proti mrtvýmu miminku. To nesmí, protože si to dítě, skoro, to miminko skoro zavraždil. Poté, co vás vyděsili apokalypsou, ochrání vám spaní z vašich daní. Přesně tak. Ty jo, jsi fakt moc dobrý. Lež a pravdu nepoznáš. V tomhle bych ze sebe rád sňal tu gloriolu, protože tohle to čistě činí můza. To znamená, všechno, co tady čteš a všechno, co jsem napsal, je záležitostí opravdu nějakého, řekněme, kolektivního nevědomí a ty, díky němuž ty pocity jsem schopen dávat takhle doslov. Prostě bez toho s velkým T já nenapíšu nic. Zkoušel jsem to 8 let a začalo to jít až po 5 letech, kdy nás opravdu jako začali škrtit. Vůbec, když se podíváš na ty moje proluky mezi těma deskama, to jsou většinou velmi divoký období, kdy svoje tělo i svoji duši vystavují různým velkým stresům, protože bohužel pak načerpám na tu tvorbu. No. Kdybych žil poklidným způsobem života, to nenapíšu vůbec nic. Kdybys měl to pohodlíčko. Pohodlíčko, pohodlíčko je smrt. Pohodlíčko to znamená, smrt. Když máš pohodlíčko znamená pomalou smrt. Jo? A já pohodlíčko nevyhledávám. Jako, všichni vědí všechno a když ne, tak vymyslíme. Vždyť jsme na poušť u Bagdádu speciální odborníci. Ano, každej tady. Já teda už nesleduju sociální sítě, já to mám vyloženě jenom jako marketingovou bránu, aby lidi věděli, co dělám a kde to dělám a kdy to dělám. Ale jinak, tam všichni vědí, jak to je. Všichni, všechny strany, všichni vědí, jak to je. A když neříkáš to, co říkají oni, tak si debil, zrádce, kolaborant, já nevím, kdo všechno. Prostě. A to dělají všechny strany hlavně. To není specifikum jenom jedné strany. To je propaganda. Netřeba se vláčet pískem, my už vám to vysvětlíme. Kdo jsou hodní obránci a kdo jsou ti zlí útočníci? No, to nám řeknou. To je, aby jsme věděli, aby jsme náhodou se mysleli. A to je teďka, já myslím, že to je furt aktuální, furt se někde válčí. Války, hele, já se k tomu nevyjadřuju prostě, ani nechci, jo. Mně není sympatická žádná ze stran a války jsou hlavně kšeft. Prostě odpornej kšeft, při kterým umírají lidi. A ke kšeftu, já nejsem businessman, takže já se ke kšeftům prostě vyjadřovat nebudu. Je mi z toho blivno a radši se budu soustředit na duši, ať už je to duše člověka, mluvit na duši skrze uši, nebo na duši krajiny, nebo na duši téhle země. Tam je mě teď potřeba víc, než abych komentoval zvěrstva různého typu, který nakonec jsou hlavně velkým kšeftem dobrým pro pár šmejdů. Já nevím, jestli nějaká válka někdy může pomoct duši nějakého národa. Já se k tomu říkám, já se k tomu vůbec nehodlám obracet. Možná německého, nebo já nehodlám podléhat těmhle těm emocím, prostě oni nám házejí lesklý papírky a teď já na ně budu reagovat, já na to kašlu prostě, já radši půjdu s přáteli na Blaník, radši budu tvořit písně a nebudu se zapojovat do tohohle toho obludného všechnovímeismu. Chcípni, ať nezhoršuješ klima. Jo. To jsem teda jako... Je lidi, kteří sledují tyhle streamy, tak ví, že já se tady proti tomu vymezuju, takže to je věta, která jako já bych podtrhnul, to je věta v podstatě pro lidi jako... Viděl jsi tu mapku těch zemí, který chtějí spasit svět tím, že zakážou auta?
mapa světa a tam vidíš pár takových modrých flíčků. A to jsou ty země, které chtějí zachránit svět tím. A ten, těch 99% světa, ty na to úplně kašlou. Takže buď si říkáš, no ty modré flíčky, to jsou buď úplně debilové, což asi nejsou, protože nedochází takhle, takhle velkým náhodám, anebo je zatím nějaký jiný záměr, ale určitě nebude ochrana přírody. Jo? Ten svět tiká jinak. Jo? My padneme na tlamu a v jiných zemích budou produkovat víc a víc sajrajtu. Já si myslím, že by pomohlo zalesnit celou planetu třeba. A hned by bylo studenějc. Co by bylo studenějc? No ne, tak by se to tak neoteplovalo, ne? Když by byly stromy. A jít se neotepluje, ale... No, tak kdyby byly stromy, tak se otepluje ještě méně. Tak by byla zima. Ale stromy tady byly odednávna, stromy jsou dobrý. Jo, jste, jako neber mi stromy, jezdi si mezi nimi autem, já na něj budu jezdit taky na motorce mezi stromama, ale... Já nejezdím mezi stromama autem. Stromy jsou dobré. Stromy jsou dobré. A my nemáme... Akorát by neměly být na magistrále. Ne. To je blbost, že? Ale já bych je nedával na magistrálu. No a teď jsou takový, kteří právě chcípni, ať nezhoršuješ klima a ještě k tomu tě pohřbíme na magistrále a vysobdíme tam strom, aby tam nemohli jezdit i auta. Je to reality show. Je to reality show. Pojďme, takže jsme za půlkou desky. Musím mrknout na nějaký dotazy. Já tě tady možná dneska držím trochu díl, jo? Ty vogo, ne, já mluvím hudbou a ne, všechno, co řeknu mezi tím tady, je... Tak budeme stručně odpovídat na dotazy, jo? Ano. Budeme rozkecávat. Marcus Aurelius. Dobrý večer, pánové. Mám vás oba moc rád, co se týče názoru. Jaký názor má pan Landa na dnešní vládu a kam si myslí, že Evropa spěje? Všechno je to v tom CDčku. Jako je to tam a já slibuju, že se k tomu dostaneme, až budeme komentovat některé ty písničky, zejména tu poslední. Tam je ten názor. Já mám radši... Umělec by měl mluvit archetypálně, to znamená přesto, že postihuje současnou situaci, tak aby ty básně fungovaly i za 5, 10, 20 let a to je mi bližší. Jo. To vystoupení do toho covidu, to už jsem jako nevydržel, ale já se jako chci věnovat duši a duchu, to je mi vlastní. Takže ty básně mluví za všechno, tam jsem řekl úplně všechno a kdo chce, tak to tam najde. A já odmítám stát se jeden z překřikovačů se, na to nemám chuť, energii a ani k tomu nejsem jako zrozen. Jeden být jedním z účastníků reality show. Mm-hmm. Kryt, Pavel Kuchař píše, kryt po dnešku nebude spát opět, což jasně, jak vás známá tady legrace, že nás všechny zavřou. Na veškeré muzice Dana jsem vyrostl od muzikálu až po Orlíky. Doufám, že na pódium pozvete do Outu i mistra Davida Matáska. Minový pole už je doma. Hele, David by se tam ztratil s tou kytarou mezi těma profíkama. On jako na to vždycky tak matlal. A ty kluci fakt jako dobře, výborně hrajou. Takže Davida necháme doma. Byť je to kamarád, tak zůstane doma. Andrea Purpura, jedna z nejvýznamnějších podporovatelek tady toho kanálu, naše kamarádka, která žije někde kousek od Chicaga, posílá $150. Posílám pozdrav z velmi zaminovaného pole. Dnes to bouchá pořádně. Takže zdravíme Andreu. Myslím si, že Xaver prozradil, že se chystáte zase zpátky do České republiky na výlet. Takže se rádi uvidíme. No. Minové pole, no. Tak to není jenom tady asi, co? Ne, minové pole je všude teď. Bourají se sochy. Minové pole. Minové pole. Ty vole. To jsem jako dobásnil ještě. Já jsem to nechtěl kazit tím, že něco řeknu. Tak zdravíme Andreu. Vlasta, a tím teda Andrea asi překonává $150 někoho, kdo předtím chtěl tu desku podepsanou. Takže půjde nejspíš do Chicaga. To je zajímavý. No, tam to ještě. Vlasta Urvis. Zdravím Dana i Petra. Prosím Dana o pozdravení mé maminky Jiřinky Chrudim. Pojedeme spolu i s mou láskou Munčou do Outu, moc se těšíme, děkuji, Petrovi hodně štěstí do voleb. Takže maminko Jiřínko, já vám přeju hodně lásky, hodně zdraví, hodně zdaru. A já děkuji za štěstí do voleb, ale nechci to tady dneska nijak politizovat, myslím, že by to nebylo důstojný. Ne. Že jo, tak. Ani by mě to nenapadlo.
Simpr campr, Břeclaváci děkují Petrovi za podpis pana prezidenta, to je vzkaz z minulých dílů. Já vidím, já nemám brejle, vidím rozmlžení a teď jsem viděl cemper, říkám, no ty vole. Jo, to je camper, ale on se jmenuje cimper campr, my už ho známe. Omlouvám se. To je tady známý. Jmenuje se cemper ten, ten běc nás všech. Je... Ano, ale toto je camper. Ano. To je cimpr campr. Tak se omlouvám, neměl jsem brejle. Tak, děkujeme Miladě za 20 korun. Tibor Galbička. Zdravím vás, pánové, vidíte, kolik překročení zákona tady za pandemie, tudíž i u této vlády nejpremiéra a světového lídra bylo. A tato vláda národní katastrofy si vládne dál. Co se s tím dá dělat? Hele, to musí kluci, kteří mají energii a schopnosti v politice, to musí řešit, to se musí řešit přes politiku. Já se snažím... zalejvat lidství, duše prostě. Jo. To se snažím já. A i to je cesta úplně ze spoda. Najít k sobě zase cestu, ztracený sousedský cesty, vnímat se jako jeden rod, náš rod, národ, a tam asi dokážu si představit, že budu působit až do smrti, nebo dokud budu mít energii. A jinak zbytek musí řešit kluci v politice. A musí to dojít většině hlavně, že chtějí změnu. Ta pospolitost té společnosti je podle mě hrozně důležitá a to je možná jako připomínka tvých jiných než hudebních aktivit, které jsou teda tím duševně spojený, ale Dan je vlastně architektem a zakladatelem spolku Obrozenci 2.0, kde se vlastně o něco podobného pokoušíte. Ano. Já všem doporučuji, sledujte obrozenci20.cz nebo něco, nebo na Facebooku, nebo kdekoliv to vygooglíte, najdete. To jsou velmi zajímavé osobnosti, kterým není jedno ten uvadající, upadající duch, kterým se nelíbí ten ryze materiální pohled na všechno. A jsem šťastný, že jsem je oslovil před, já nevím, 3 lety, třeba asi tak, a že... jsme se poradili, co s tím, že oni opravdu jezdí po celé zemi, kluci dělají přednášky, pořádáme různé akce, aby se nezapomnělo na Obrozence 1.0. Děláme pětní akce na hřbitovech, není to ani žádná sebeprezentace, je to skutečně o těch osobnostech, které tady byly a na které máme navazovat. Havlíček, Borovský třeba, to byli velký střelci. Jo? Já bydlím v místě, kde před mým vchodem je socha Havlíčka Borovského, takže jednoho dne jsem zjistil, že tam pořádána nějaká sešlost. Vidím Obrozenci a prakticky jako několika hodinová výborná akce. Ty dostávali ještě daleko větší čočku než my, to byly fakt jako stateční chlapy. Jo. Ta germanizace byla daleko tvrdší, ta globalizace je taková sofistikovaná, to znamená, je to jako s rukavičkou, s gelem. No. To odbočka na Obrozence 2.0, ano. Ale musíme se tady vrátit tomu, ať to trošku zrychlíme. Martin Vich, ježiš, teď mi to tady někde zmizelo, jo. Martin Vich má osobní prosbu na Andrea Purpura, že nemá finanční možnosti s ní soutěžit, to je ona je asi movitější podporovatelka, ale moc rád bych poprosil nechat mi to podepsané CD, o tričko se rád podělím, stejně mi ta velikost nebude, ale to CD je pro mě srdcovka. Ale líná huba holí neštěstí. No, to je správně. Jo, Martine, napište když tak e-mail na stream@xtv.cz, tak kdyby náhodou, tak my tady zkusíme mistra na kolenou uprosit, kdybyste prohrál nebo něco. Ale musíme zůstat fair, soutěž je soutěž. Jo? Je, soutěž je soutěž. Zlata Uhrová, krásně děkujem. Dane, využij energii koncertu k tomu, aby jsme pomohli snívat krásný sen mamke zemi. Zachovaj si otvorené srdce. To mám v plánu. Tak, to bylo jasný. Hezký vzkaz, děkujeme paní Zlatě. A tak, podíváme se ještě na zbytek toho CDčka. Jo. Ale tak vezmeme to už teda v rychlosti, jo. Protože... A jak už jsme tady hodinu a čtvrt a já si myslím, že už se lidi musí nudit. No to... I když ty mluvíš hezky samozřejmě, no. Ale už tak jako... Už tě to nebaví. Tak už jsme tady dlouho docela. Anička, na mě nezvykle. Anička Malinová. Tak Anička Malinová, to byl pro mě obrovský zážitek vlastně vznik téhle písně, protože já jsem Vyšehradčan, bydlím na Vyšehradě a tam někde nedaleko je pohřben první český král Vratislav, je tam spoustu
spoustu velkých duchů, slavných žen i mužů naší historie, naší země. To znamená, je to zvláštní území, ten Vyšehrad. No a on hrá prostě v noci, jsem si pouštěl nějaký demáčky a vlastně na jednu z těch jeden z těch klavírních motivků přišla věta: pro sebe ušetřím poslední včelu. A teď pro mě vlastně nastalo pátrání, kdo si pro sebe ušetří poslední včelu, proč si pro sebe ušetří poslední včelu, kde to je, kdy to je. A vlastně to bylo takový, v takovém tranzu, řekněme, pátrání, kde si došel až do té krypty. A pak jsem viděl, že tam je nějaká ženská energie, jakoby nějaký z těch výsadkářů chtěl, aby bylo zapsáno to jméno, tak jsem druhý den volal Edovi Stehlíkovi, vojenskému historikovi, jestli je možný, že nějaký z těch výsadkářů myslel na nějakou ženu. On řekl jméno Anna Malinová, takže jsem okamžitě věděl, že to je trefa do černého to jméno. A tu písničku jsem protrpěl, protože ty na chvíli v tom, řekněme, stavu změněného vědomí ucítíš tu bolest té doby a i jejich, takže mi to bylo velmi nepříjemné. A v té písničce to je slyšet. Jo. Jsem šťastný za tu písničku, protože jsme postavili malý hudební pomníček a třeba statisíce lidí, kteří neznali jméno Anna Malinová, tak se ho dozvěděli a třeba se dozvěděli ještě jméno jiných bezejmenných obětí, který vlastně přišli o život v rámci toho znásilňování našeho národa. Je to písnička jako pojednávající o době Heidrichiády. Jo. Atentátu na Heidricha, výsadkářů Gabčíka, to byla Gabčíková? To byla Gabčíková přítelkyně. Je dobrý si říct, že v té době prostě statisíce lidí na náměstí hajlovalo, to znamená, pro ně to byli teroristi. A kdyby Hitler vyhrál válku, tak to jsou do dneška jako teroristi. Jo? No, to znamená, pak tedy prohráli, takže my je můžeme oslovat jako hrdiny. A hrdinové to rozhodně byli. Já si myslím, že to je příběh o statečnosti. Ano, o lásce. O lásce. O statečnosti a dokonce možná o lásce, která vydržela až do roku 2022, kdy vznikla ta písnička. Teď jsme, ta deska mimochodem Minový pole vyšla zhruba tak jako plus minus v den jako výročí atentátu na Heidricha? Ano, já jsem to chtěl vydat přímo v den výročí atentátu na Heidricha, takže jsem jako řekl, že to bude 27., ale klasická landovina, prostě to je sobota, to bylo, vyšlo na sobotu, takže to vlastně vyšlo 26., ale pro mě to vyšlo 27. A nebyl to atentát, bylo to odstranění Heidricha. Tak, atentát se tomu říká na té druhé straně. Já jenom bych dodal, že ta písnička vyšla 76, nebo ta deska vyšla 70, 71, ne, kolik, 70, kolik let potom? Nevím. Kulatý výročí bylo loni. Jo, teď se nebudeme tady zkoušet z matematiky, aby lidi nezjistili, že já jsem... Já vím, že 33 je 7 a tím končím s matematikou. Jasně, takže, ale vyšla to, ta písnička, ne ta deska, ta písnička, ty si ji vydal loni, si ji vypustil. Nebo možná předloni dokonce. Předloni. Čili ještě to byla písnička v podstatě covidová. Takže to covidová. Byla písnička o statečnosti, o lásce v době, kdy tady jsme byli v situaci, kdy snad i orgány vyzývali k tomu, aby jsme se navzájem udávali. No. Kdo nemá roušku, kdo porušuje to či ono, kdo má otevřenou hospodu, hnedka zavolejte policajty. Takže já v tom vidím taky trošku paralelu, že tady jsme zažívali trošku atmosféru jak za té druhé republiky nebo za toho protektorátu. Hele, to jsou písničky, které nevznikly schválně. To znamená, já jsem nechtěl psát písničku z protektorátu. Já jsem ti vlastně řekl, jak vím, to vzniklo, se stalo. Ale já to tady beru jako, že to je v pořadě. Patří to já si ten příběh sám... Do té knížky. Jo, to je to kino, tak... který básněmi se mi přehrává kino. Máš pravdu. Takže takhle to na mě promluvilo a... Pojďme dál, pojďme. Další Valčík. Ano. Další Valčík, kde na desce Hoří horizont. Jo. No, to je další písnička vlastně, která mluví o velmi nepříjemném pocitu. Dávno vlastně, nebo před covidem, jsem měl pocit, že na horizontu hoří. Nebo že bude budoucnost v plamenech.
a nevěděl jsem v jakých a viděl jsem, že to budou větší plameny, než já dokážu jako hasit. Jo? A pak přišel covid a pak přišla válka, takže bohužel horizont nám pomalu plápolá a já doufám, že se nerozhoří víc. Zase to bylo proroctví, co? Trošku. Tak očekával jsem velký špatný a přišlo velký špatný. Přišlo velký špatný, no možná ještě horší a dvojnásobný. No. Jo, blíží se tma, nad hlavou houstne mrak. No. Varovná písnička, no. Varovná písnička, temnota nad krajem přebírá moc. Ano, přesně. No, dobrý. Takže valčík, ale no, tak varovnej. Varovnej. Je to tklivá písnička a hoří horizont a děsí to. Půjdeme dál, zrychlíme. Mm-hmm. Další kus na desce je Blanický manifest. Jo. To je jako taky jako jistý vrchol, jasný. To je taky načasová, to znamená, každý člověk má právo vyjádřit svůj názor. Ale ta byla napsaná určitě v té době, pro tu dobu, pro ten moment. Jako. Tak my jsme jezdili po městech a já jsem prostě vybízel lidi, kteří s tím nesouhlasí, fakt jako k odporu prostě, jo. Takže myslel jsem si, že spoustu lidí vidí to bezpráví. A spoustu lidí vidělo to bezpráví. Patří to k té době, na druhou stranu je pořád aktuální, to znamená, kdo bude mlčet, tak nic nezmění. Všichni mají hlas ve volbách. Když lidi budou chodit do volebních komisí, tak těžko se bude dát udělat nějaký velepodvod v rámci voleb. Je těžký si říct, to je stejně podvod, tak těm volbám nejít. Nebo je těžký si říct, malou stranu volit nebudu, budu volit tyhle, že ty se tam dostanou. Prostě lidi můžou tu situaci změnit, když si uvědomějí, že jim nevyhovuje. Já ty lidi nebudu přemlouvat, že ta situace je špatná. To si musí každý vyhodnotit sám. Já můžu jenom doufat, že to těm lidem jedno nebude a že jednoho dne budou mít konečně šťastnou ruku v rámci výběru nějakého politika. Ptáš se v té písničce, jak je můj řetěz dlouhý? No. Jak je můj řetěz dlouhý? No. To bychom se měli všichni ptát a opakovaně. No. Jak je náš řetěz dlouhý? Ono, když lidi říkají, a tak hrozně se nemáme, ono všechno vždycky začalo nenápadně. Všechno, každý velký zlo začíná tak jako nevinně. Jo? Já jenom dodám k tomu, vrátím to do té hudby, ať poslechněte si tu skladbu, kdo jste ji neslyšeli, tak si poslechněte. Určitě vás to osloví. Vrátím to do té hudební, je to fakt vypalovačka. Mm-hmm. Já, když to vyšlo, poslouchal jsem to, tak jsem se kolikrát přestihl, že po dálnici jedu 250 a jako do toho mi tam jakože řve moc, to jsem já, moc to je tvůj hlas. Jo. A tak dál, takže ono to mluvilo i ke mně, možná proto dneska jsem se tak odvážnej díky tobě. Možná, ale možná ano. Kdyby to nebylo, tak by mě to třeba nenapadlo. Doporučuju tuto skladbu a těším se na ní poslechnout si 4. listopadu v plné polní, jo, kapele, to bude možná ta Vyšehradská sopka. Ta bude dunět mimořádně, tahle skladba v té O2 aréně. To nevím, jestli ta včerejší Pantera byla dostatečná zatěžkávací zkouška. Ale zase si pamatuju, jak si tady tuhle skladbu pouštěl našemu veleknězovi jako demo. Mm-hmm. Takže to bych vám, přátelé, přál vidět. To nikdy v životě samozřejmě neuvidíte, jak tady bouřlivá Kanda pouští stařičkému bývalému mocnáři svůj nejnovější protest song a ten si poklepává rukou jako... Tak tam se spojovaly síly prostě, který v tom viděli covidový protektorát a já jsem rád, že jako nemlčel tehdy. A teďka dokonce napsal minulý týden komentář svůj, ve kterým odcitoval skladbu Blanický manifest, jo? Takže, protože deska byla venku, tak mu ji někdo pustil, takže ho to zaujalo. Tak, zbývají nám poslední dvě skladby. No, jsme i hodina a půl, to tady není moc, jako. Ale dobře. Hodina a půl je hodně. Ne, tady to bývá fakt jako další. Ale ne, dobře, nechceme tě terorizovat. Takže možná dvě skladby necháme, i když jsou to jako, to je fakt vrchol té desky. Takže se připravujeme se o vrchol desky a musíme ale tady se podívat, ano. Co píše
Vox Populi. Takže Jiřínka Lé. Dobrý večer. Tak situaci, ve které se nacházíme, asi všichni známe. Dotaz zní, zda vidíte nějakou budoucnost pro nás, kdo nefandí digitalizaci a robotizaci a virtuální měně a chce mír. No. Tak jsou nějaký sousedský vazby, jsou nějaký přátelský vazby, jsou nějaký skupiny, které chtějí z toho systému aspoň jednou nohou se jim nenechat drtit, takže určitě jsou nějaký pramínky, potůčky, se můžou spojovat, tak určitě bych nevešel hlavu. Prostě já bych se nevzdával. No to rozhodně. A to právě, to je poselství celý té desky. Ten, kdo se nevzdá, napije se z grálu, vyrije svý jméno do koruny králu. Nevzdávat se. Život nekončí, musíme bojovat a budeme tady ještě dlouho, jo? A takže nemůžeme rezignovat. A ten, kdo se nevzdá, to je, já tím se jako tady využívám, že to je text té poslední písničky, která dala název tady celému tomu CDčku. Hlavně my se tím nesmíme nechat zdeprimovat, to, že prostě zprávy zleva zprava mluví o tom, co se děje, tak jak o tom mluví. My musíme i žít, nejenom přežívat v panice, v hrůze, strachu. A to si myslím, že prostě dneska už jako spoustu lidí neumí žít a vytvářet nějaký hodnoty vlastně. A lidi rezignují. No. Ale není to nutný. Ale ne všichni. Ne všichni. A není nutná rezignace, naopak. Vlčímu divadlu Beránek věří, lákadlům švindlíře naletí posté. No, přesně. To jsou fakt skvělý ty. To jsou texty tady. Takže... Georgis Fasulis. Zdravím Petra a jeho hosta. Danieli, nechť se vaše osudové písně rozezní na všech náměstích, na protifialových demonstracích za svobodu a vzburcují tak společnost z Matrixové letargie mají na to. Já budu rád, když se rozezní hlavně v duších lidí a pak už uspokojen. Aleš Kubesa. Zdravím pana Macinku a pana Landu. Pan Landa by mohl mít svůj podcast Bose moc dobře poslouchá. No tak ale on se poslouchá i... Já hlavně bych chtěl, aby se poslouchalo to tady, protože ty keci mezi těma písničkama jsou prostě... Redundantní, jak říkáme my ve společenském. Ano. Tady Aleš ještě píše, že zítra odlítá na dovolenou, tak si CD poslechne cestou. Přeji hodně zdaru oběma pánům. Rob Bobošík, zdravím Dana. Zásadní hudebník v 90. letech. Dane, máš to odžito? Žito je rozhodně odžito, ano. A já myslím, že Dan není zásadní hudebník jenom v 90. letech. Vláďa, malou chvíli jsem poslouchal pohádku o tučňákách, kterou čte dětem chlap převlečený za ženskou. Prosím, držte se, kam se ta společnost řítí. Ukolébavka. Poslechněte si ukolébavku a tam se naše společnost řítí. To je o tom. Ještě přečtu další dotaz. Gorol Kač. Posílá 200 páďo. Zdravím super hosta. V 95. roce jsem byl na vojně a tam jsem objevil Daniela Landu a jeho skvělou píseň Ona. A dneska chci poděkovat za píseň Blanický manifest. Všechno dobré přeji. Zůstaňte, jaký jste. Děkuji, pokusím se. Doufám, že se v 55. nějak plně už zásadně nezměním. Ale děkuji. I když kdo ví, jo, stačí malá choroba nějaká a už ani nebudu vědět, že mám děti třeba. No, ale protože... my se toho nebojíme prostě, co bude. Já jsem byl na konferenci obrozenců a tam byl výborný, tak to byla v tu neděli, a tam byl výborná přednáška Pavla Macka. Výborná. A já potom, co jsem si poslechl přednášku Pavla Macka ze spolku Obrozenci 2.0, který tam měl asi hodinu a půl příspěvek o životosprávě, tak si myslím, že lidi by se nemuseli tolik bát nemocí, kdyby následovali moudrého a zkušeného kolegu Dana Pavla. Tito lidé, ty Obrozenci 2.0, to stojí rozhodně za to jim věnovat nějakou pozornost, protože mají čím tu zemi obohatit. A no, takže najděte si na sociálních sítích Pavel Macek, já nevím, jestli on sem tam něco publikuje. A Pavel Macek je to trenér bojových umění, je to jeden z největších expertů na cvičení s bulinou. Bulina to je taková ocelová koule, ze kterou cvičil Frištenský nebo zakladatel boxu Fridolin Hoyer. Dneska se tomu říká kettlebell anglicky, ale u nás je to bulina. A to je člověk, který je studovaný filozof, psycholog a k tomu ještě má
trénuje MMA, takže to je mimořádně komplexní osobnost a stojí za to mu si ho vyslechnout. Mimochodem, to bych byl možná dobrý host. I on je zodpovědný za současnou sílu, kterou mám, protože trénuji s ním, respektive cvičím v chrámu síly s ním a u něj a projevuje se to skvěle naprosto. Jsem chtěl říct, že Pavel by možná nebyl špatný jako host někdy do rozhovoru ke Xaverovi. Výborný host. Takže to zkusíme navrhnout. Jak o špendlíkách, tak o obrozencích, tak o životosprávě, ten jako má co říct rozhodně. Václav Seidl. Václav Seidl je další z významných podporovatelů tohoto streamu. Buďte zdraví, velikost L vyhovuje. Dane, myslím, že i díky vám, až dojde na lámání chleba, půjde armáda i policie s námi. Díky. Takže Václav Seidl posílá 5000, čímž to si jednoznačně říká o tady ten balíček. Mm-hmm. Překonává Andreu Purpuru. Já si taky myslím, jako, já si pamatuju, že když byla nějaká, ty jsi byl na jedný jediný demonstraci proti covidový. Na dvou. Pak už, no, na dvou. Jednu jsme spolu organizovali a na druhou jsem přišel. Tak, no, ale jakože jedna byla taková ta hlavní. Ano, na tom na staroměstském náměstí. A myslím si, že tam byla ta součinnost té policie, oni hodně dávali najevo. Že oni viděli, že my chceme něco vyjádřit, že tam nepřicházíme dělat bordel, prostě oni do nás jako nešli zbytečně. Ale měli i zájem na tom se jako domlouvat a bavit a chápali to. Chovali se velmi profesionálně na to, že jsme tam porušovali v podstatě vyhlášku vlády, ne zákon, se chovali velmi profesionálně a vyhlášku, lidsky. Vyhlášku, která pak byla zrušena soudem opakovaně, ale porušovali jsme. Porušovali jsme vyhlášku, která byla nezákonná. A jediný, kdo dostal pokutu, byl náš velekněst. Nedostal nakonec. Nakonec nedostal. Dostal, zaplatil, ale vrátili mu. Jo, no tak takhle. Když vyhrál ten soud. Takže děkujeme Václavovi, myslím si, že zatím asi, on nám to pak Lukáš počítá, ale zatím vede. Lukáš Kubík, dobrý večer Petře, Dane, v 6 letech jsem poprvé slyšel Bílého jezdce a o pár později jsme na dětském táboře s kluky poslouchali Orlík. Jiná doba, dnes by z toho asi vedoucím praskla cévka, díky za to, co oba děláte. Všechno patří do své doby a mně nikdo nevěří, že Bílej jezdec zrovna nebyla rasistická písnička. Orlík měl pár rasistických písní, ale zrovna Bílej jezdec to nebyl. To můžu podepsat, protože jsem to sám složil. Je to tak? A je tak. Já se jako Orlík poslouchám pořád teda. Jako. Já říkám, že ty ne. Já ale jenom říkám, jak to je. Prostě ta písnička je o úplně něčem jiném. Tak protože to je báseň. Je to báseň, přesně tak. Je to báseň a jo. Každá báseň je hlubší. To je, že to je jako rasistickou nálepku, tomu dává jenom někdo. Ne, kdo to byl nějaký rytíř, já furt o tom jako skládám jako nějaký prostě vznešený, šlechetný. Tehdy se to nesmělo říkat. Když jsme jako nebyli úplně to, o čem jsem tam zpíval, ale to bylo o té ušlechtilosti, o hrdosti, o ušlechtilosti, o rytířství. Jaká jiná barva ušlechtilosti by měla být? Tak. Než ty ho bílá, ne? Vlastimil Pešek. Děkuji za perfektního hosta, i když musím přiznat, že v určitých fázích jeho života jsem ho nechápal. Ale to jsme dva. Mám rád Danovu hudbu a s většinou jeho názoru souhlasím, takže než ČT, tak raději váš koncesionář. A posílá 135 korun neboli koncesionářský příspěvek místo do České televize. Andrea Purpura posílá ještě 150 dolarů. Takže jste oba úžasní, děkuji za příjemný chat. Takže Andrea ještě určitě reaguje na to, co to. Takže zdravíme Andreu. Možná budeme muset ještě jedno CDčko najít nějaký. Já ho když tak koupím a podepíšeš mi ho? Jo, podepíšu. Jiří Řezáč. Dezolát roku má talent na výběr hostů. Z Bundestagu přes Alex až ke Svobodníku Halíkovi. Po prvním konci okruhový motorista a teď dva hudebníci ve studiu. Děkuji. Posílám pozdrav z fronty, tedy jen z cesty. Hezký večer všem. Hezký večer všem. Jirkovi Řezáčovi. Mariana zdraví z Moravského Krumlova a říká, že super stream. Takže aspoň někoho to
někoho to baví, myslím, že se tady Lukáš mi psal, že se na to i někdo dívá. Někdo mě tady objasňuje, Jiří Stojaník mě objasňuje, co je Tidal za službu, nebo Tidal, která streamuje muziku v plné CD kvalitě, bez ze ztrátových formátech, jako je FLAC, nebo přímo v Masteru. A to je perfektně, já vůbec tý větě nerozumím, ale chápu, že vyjadřuje podstatu toho Tidalu. Takže to je lepší asi než Spotify, lepší než to poslouchat z YouTube. Tak já si dělám poznámku a nainstalujeme Tidal, že jo, když to je kvalitní hudba, kvalita zvuku lepší. Tak děkujem za 499 korun. Tomáš Placer, Dane, objasni mi prosím přechod z templářského řádu k řádu draka, evoluce myšlení, víry, jinak skvělá deska, si borec, hlavolám, poslední nula, reality show, spasitel, děkuji ti za tvé díla. To je dlouhý téma, ale v podstatě řekněme evoluce myšlení a víry je velmi přiléhavé a dneska jsme skončili u Gryfa, krále Vratislava, vyšehradského Gryfa, takže jsme se prokličkovali až k tomu Gryfovi. Vratislav je první český král. První český král, ano. Sice to neměli dědičně. Neměli, ale... Ale byl to první český král. Ale to jméno, Vratislav, vrátit slávu prostě. Já to tam to chceme, to by se nám líbilo. A v tom je ta podstata té sláva je velikost, vznešenost, ušlechtilost. Ta nám chybí. Tohle nám chybí. Ale v tom je ta podstata té vyšehradské energie, té vyšehradské sopky. Přesně tak. On tam je někde pohřbený, nikdo neví prej kde. Pravděpodobně někde u oltáře, někde pod oltářem v tom kostele, ale církev nedovolila tehdy snad, pokud jsem dobře informován, prozkoumat to archeologii. Takže vytváří to krásný mýtus, ale někde tam je. A vrch Vyšehrad, to je mimořádně magické místo a ty vzkazy a symboly, které se k tomu vážou, mají pro mě velký osobní význam a přesah. No ale nejenom pro tebe, ale i pro naši zemi a pro náš národ český. Tak já tam bydlím, takže... Tak, jasně. Ale samozřejmě... Ty jsi tam na pokyn, sedíš na pokyn. Nic není náhoda, prostě ano, tam každý, kdo má otevřené srdce a přijde na Vyšehrad, tak mu nemusí nikdo nic vykládat, prostě to sám ucítí. Je to přes kopec, Pražský hrad, tam jsou ty králové, tam je to tělo hodně, i když taky trochu duch, ale hlavně to tělo, tam je prezident, že jo. A ten Vyšehrad, to je duch, čistý duch, čistá podstata. Mm-hmm. Kterou nikdo neskazí. No zatím se dobře brání ten Vyšehrad. Takže vidíte, sledujete to. To je, proto jsem si sem Dana pozval, protože to je, on zalejvá ty věci, které opravdu řada lidí chce, aby se ztratili. Si myslím, že mě přináleží i po těch 3 letech vlastně to zbrzdění a místo kladívka beru konvičku s živou vodou a snažím se zalejvat tou konvičkou. Sice proto i nevypadá tak monstrózně jako kladívko, ale je to možná důležitější než kladívko. A proto obrozenci? A proto obrozenci, proto zlatý špendlík a proto desky a i ty muzikály budou mluvit víc než komerční díla. Honza Panuška. Děkuji vzácnému hostovi za jeho tvorbu. Zažil jsem před lety, že jsem jel s několika řediteli na jednání do Prahy, z Prahy do Prunéřova a celou cestu pouštěli Danovi písně. Takže ředitelé si pouští tvoje písně. Zajímavý. Tak jako, všichni si pouští tvoje písně. A kdo tvrdí, že ne, kdo tvrdí, že ne, tak podpoštář. Ta deska totiž, já si myslím, že je spoustu lidí, kteří toho ducha nechytějí, protože těch 10 písní jako celek za tou hudbou a za tím slovem je nějaký duch. A toho, když nechytíš, když tě neosloví, když nerezonuje s tvojí frekvencí, tak ti to musí prostě připadat zákonitě jako blábol. Jo? Jako je pár lidí, kteří vidějí křepčícího Landu v písni reality show a mají pocit, že jsem se zbláznil. Ale to jenom nechytli tu ironii v tom, nebo že nechytli toho ducha. No, ale to je jejich... Každý odnese, kolik unese. Já bych nepodceňoval ale lidi. Ne, pozor, to je menšina. Jo. Nepodceňoval bych lidi, já myslím, že lidi, a zejména lidi, kteří dneska na nás koukají a kteří budou se koukat na tohle video následně, tak
tam je drtivá většina těch, kteří to právě drží a kteří to pochopí. Martin Skřivanec pokládá metafyzickou otázku. Co si myslíte, že přijde po smrti? Proč umírají úžasní a skvělí lidé? Nejsme tu za trest? Přeji vám hodně úspěchu a sílu na rebelii proti systému. To je velká otázka. Velká, složitá a řekl bych, že i až intimní otázka. Rád bych na ní odpověděl, ale odpověď neznám. A můj soukromý názor vlastně není tak důležitý. Tvůj názor je tady. No, hlavolám. Pozor, písnička Čaruj, na mnoha deskách jsem se k tomu vlastně už vyjádřil k tomuhle. Nejenom tajemství, že jo, to. Lukáš Puverle, zdraví z Nyčepingu, nebo jak se to čte, asi posílá 27 švédských korun. To je krásný. Jsme sledováni i ve Skandinávii. Ano. Jakub Jakubovič, už jsem to zmiňoval na Xaver Live, ale ne u vás, tak se omlouvám. Váš názor na Klause Švába a WHO. Díky a přeji zdraví. Jste takový rytíři pravdy. Hele, to je taky náhodě. Ten hmyz vždycky, to je problematický. My teďka budeme s mravencema a prostě do baráku se nám dobejí mravenci. Takže se s tím trošičku pereme. No a Šváby to je ještě úplně jiná liga. No když se ti dobejí do baráku. 71 Mareček posílá 200. Paráda, jen víc a houšť. No tak přidáme, ne? Pokusíme se nepolepšit, že? Jak já jako říkám. Hele, Libu posílá 2 kila. Libu, ty jsi ale hodná. Jo? Libu, to je špendlík. Špendlík, obrozenci, to je naše. To je taková ta dáma, jak má ty fialový vlasy. Ano, ano, ano. To je naše velká pomocnice. Já znám jeho syna. Jo? No. Chodí do podobné hospody a jako je to taky statečný bojovník. Tak jablko takže nepadlo daleko od stromu. Jablko nepadlo daleko od Liby. Tak zdravíme Libu. Tak, Fit Vyjaví, Euromilitary. Další špendlík. Zdravíme, Fit Vyjaví, vůle tvoří cestu. Původně jsme to měli jako síla razí cestu, to bylo za covidismu, pak jsme si uvědomili, že ta síla přece jenom nebude taková, jak to vypadalo. A Václav Cílek nám pomohl s novým překladem Fit Vyjaví, vůle tvoří cestu, takže Fit Vyjaví, vůle tvoří cestu. Zlatý špendlík, to ještě bychom možná mohli jenom tak jako ve zkratce zmínit, ale možná ještě později. Nebo na úplný závěr, nebo jindy, nebo příště. Už jsme tady dlouho, jako no, to už je tak, strašně dlouhá. Dotazy uvidíme, jo? Máme už jenom posledních pár dotazů. Já si bym to přežil. Dej si tabák. Tady Martin 666 a pana Landu posílá pár korun, ať nám to tu šlape, díky za vaše streamy. Tak my, Martine, děkujeme. A šlape to, ne? Dneska docela. Šlape to? Na těch tabákách. Počkej, teď uvidíš. Robert Unger, milujeme dvoutakty. Tak. No dvoutakty, to jede jako kráva, když máš 125 krosku nebo 250, no půl litra dvoutakta, to jede strašně. Motorkář. Miluše Marková posílá 100. Patrik Novák. Sorry chlapi, ale poslední pospolitost společnosti tady byla kromě husitských válek v roce 1618. No, nevím. A to bych nemohu souhlasit, protože například naprosto unikátní, skvělej a rytířský spolek Sokol, který vznikl vlastně na konci 19. století, to nemá obdoby. To znamená, ze Sokolů se pak rodili legionáři, odpor vlastně proti nacismu. Sokol byl pilíř český nebo československý společnosti a to opravdu, to je velký unikát, velká pospolitost, velká láska, láska k sousedům, láska k hodnotám, to jenom klobouk dolů prostě před nima a to je nutný a zmínit tím, je tady. S tím Sokol má jako hodně společného. Ten špendlík a ty obrozenci 2.0, jo? My to se snažíme, jako, to jsou já nějaký, to v tom cítím, jsou nějaký vytýčený trasy, které právě spíš se snaží vyzvedávat tu ušlechtilost, to silný v tom nejpozitivnějším slova smyslu. Snažíme se oživovat posvátní místa, snažíme se učit společně zpívat prostě vlastně věci, které jsme dávno zapomněli, které vytvářejí úžasnou možnost jednoty. A to se teď snažíme navracet na myšlenkový trh, protože, říkám, ta konvička s tou živou vodou prostě teď není čas na kladívko, rozhodně teď mluvím o sobě.
Jo, kdo chce vzít kladívko, já si ho možná někdy půjčím. Jo, jo, berte kladívka, to je v pořádku, já budu zalejvat živou vodičkou. Michal Kolman, Martina a Michal Kolmanovi zdraví Dana z Ústecka. Takže děkuji vám, zdravím Ústečáky. Jarka M, moc zdravím pana Landu a děkuji za jeho tvorbu. Vnuk bez nich neusnul, dnes je mu už 20 let. Volím motoristy, ovládání lidí stačí vlastně těch dluhy. To si o tom jsme mluvili, to tak s tím souhlasím. Děkujeme, naprosto. Ale vnuk 20 let. Dobrý vnuk, roste nám omladina, skvělý. Už je infikován mými myšlenkami. A tak určitě bude sledovat Obrozence a Špendlík. Mm-hmm. To, jestli ne, tak schválně doporučte vnukovi, ať se podívá na aktivitu Zlatý Špendlík. David Pospíšil. Špendlík jenom, on vznikl jako ta jehla, která měla píchnout do toho systému, aby ten systém jako cítil, když nám protiprávně šlapal na krk, ale teď se budeme soustředit na tu zlatou hlavičku kulatou. To znamená, aby to byl co nejušlechtilejší zlatý kov, kulatej, pevnej, jednotnej. To teď je na pořadu. Ne dne, ale let dalších. Běh na dlouhou trať, ale důležité. Ta společnost je rozvrácená v rámci mezilidských vztahů, to znamená, to je běh na dlouhou trať, je to spíš generační projekt, možná z tohoto stromu to ovoce jíst my nebudeme, ale to je úplně jedno, protože Bůh nás vidí a tečka. Tak, děkuji moc za skvělého hosta Daniela Landu, smekám a děkuji vám. David Pospíšil, tam je tak děkujem. Josef Pěkná, stále mě dokážete představit pana Landa, posílám Kilčo a objednávám CDčko. Šéf Dezolátovi, poděkování za skvělého hosta. Josefe, ještě kromě CDčka, ještě lístek na koncert. Já teda doporučuju, jo? Jo, to bude fakt mazec, ten koncert bude mazec. No. Jirka, všechny totalitní režimy začaly plíživě. Přesně tak, jasný. Absolutně s tím souhlasím. To, že to na začátku není tak hrozné, neznamená, že to nemůže hrozně skončit. Jan Panuška, děkuji panu Macinkovi za rozhovor a výběr písní při rozhovoru v rádiu. Jo, já jsem byl minulý týden v rádiu a taky jsem tam se snažil trochu zlobit. Mm-hmm. Pouštěl jsem tam trošku nekorektní věci, no ne všechny písničky mě tam dovolily. Teda. Ne všechny písničky ti tam dovolily, že? Mm-hmm. To znamená, mám si to vykládat, takže jsem na blacklistu u některých rádí, no, jak mi donáší různí jako přátelé. Zrovna teda jsem tam chtěl jako pustit na začátek a nakonec. Fakt jsem chtěl pustit na začátek a nakonec písničky z Minového pole. Autor nežádoucí, smůla. A protože to rádio jenom, jestli můžu v rychlosti, už jsme na konci. Tam první dotaz byl, že jako, co mi hrály sudičky, když jsem se narodil, tak jsem chtěl pustit ukolébavku. A se zlou jsem se potázal. A pak jsem měl připravený samozřejmě na závěr, co bych jako, co by mě měli hrát v okamžiku smrti, tak jsem chtěl pustit Hlavolam. Hlavolam, no a se zlou si se znova potázal. Takže nic, takže to jako bylo všechno úplně jinak. Takže, ale tak aspoň ty ostatní písničky jsou, jinak jsem... Že ti dovolili, byli v angličtině, předpokládám. Ne, byly i český. Teda. No tak to je super, že by si mohl jako i české slovo šířit, to je dobrý. Byl, a fakt jsem teda byl, jako vybral jsem nekorektní věci, jo. A dovolili ti to? No tak s tím neměli problém. Ano. Proč to měli to tam v tom systému. Tohle tam neměli a to teda, s tím se musí něco udělat. Dan má evidentně dar nahlížet. Proto byla i doba, kdy mi přišel jako blázen, protože z toho se může zbláznit, ale jsem rád, že našel zase správnou kolej. Jo, myslím, že byly období, kdy jsem fakt jel smykem. Každý má období, ne? Kdy jezdí smykem. A ten, kdo nemá, tak ten nežije. Kdo? Ten má tu pohodlíčko. Kdo nic nedělá, nic neskazí. A ten, kdo prostě, hele, najdu další zeď a hned ji vyzkouším čelem. To je odpověď na to, jak nakládám s tělem. Prostě pokus omyl. Jo. Já doufám, že těch omylů bude míň a míň a já už bych taky do sebe nečekal, že takhle prásknu pěstí do stolu v rámci za toho covidismu, to už bych jako nečekal. Jo. Takže já doufám, že nic nepřijde a já bych tu konívku s tou živou vodičkou. Budeme si všichni přát, aby to tak bylo. Jo, aby to bylo jo, ty kéž by, Slávek, Onion Picnic, děkuji za skvělého hosta, Slávek je můj kamarád, dlouholetej, takže zdravím Slávka do Břeclavy. Posílá tisícovku do televize. Kronstar ještě tady doplňuje. Chcete-li být opravdu svobodní, je potřeba odprostit se od strachu. Strach zabíjí myšlení a snaží se nás skrze něj ovládat. Zase. Absolutní souhlas. Strach je vrah všeho.
Strach je vrah. Je. Dobrý. Tohle se rodí text, to je nějaký verš. Jestli jsem člověk, vezme básníka. Když to pak zpětně projedu a bude to na nový ten, nový matroš. Tak, Lukáš Kubík, já v Bílém městci nikdy ani rasismus necítil. Prostě zářivý rytíř na koni. Přesně. Možná i to bylo základem budoucí lásky k fantasy žánru. Rasista vážně nejsem. Přesně, přesně. Dorazíme tak s přítelkyní na koncert a posílá runy. To je Čína. Těším se. Tak to je, přesně. Milan Bidžovský, zdraví, ať se daří. Petr Koláček, dobrý večer. Oběma, život je jen čekání na smrt a jen na nás, jaké si to čekání uděláme. Jinak řetěz bude mít 15 minut. Pozor, to je hodně aktivní čekání, ale to znamená, my můžeme být velmi aktivní v rámci toho čekání, můžeme tvořit. Tak, tady ještě Lukáš se ptá, krásný večer, můžete říct něco o runě Gibu? CD už mám doma přes týden a nemůžu ho dostat z hlavy. Na té cestě životem vlastně runa Gibu je znak, který kdo si vyril do skůry dubu, kde si v Čelákovicích ta kůra upadla do rašeliny, to znamená, zachoval se jako jeden z nejstarších rytin do dubu. Ten dub byl zjevně posvátný. Ta runa vlastně je markomanská, to znamená, tady žili Markomani, někdo jí vyril kolem roku 600-700. Bůh ví, jak to je s těmi markomanskými runami, každopádně já jsem chtěl použít jiné runy pro své experimenty s duševními silami, než je futark a než jsou runy, které byly zneužity nacisty. To znamená, sáhnul jsem po těchto runách. No a v krátkosti, v hodně velké krátkosti, protože to je znak, který vypovídá mnoho, ta runa Gibu rovná se Gryf v zásadě. To znamená, má to horní, ty pacičky, které jsou vstaženy k těm nejušlechtilejším událům v nebi, má nožičky, které ho drží pevně na zemi, to znamená, je to ten lev s tím okřídleným orlem a naším úkolem je hledat někde ten střed, aby člověk moc neletěl, anebo zase, aby nebyl přízemní. Ta runa nám hodně napovídá, jsou to skvělé čáry, tři. A patří k našemu kulturnímu dědictví hlavně. No, ta symbolika toho Gryfa. Upozornil mě tehdy na ní Václav Cílek. Tímto ti děkuji, Václave. On se na nás nekouká, on nemá rád média. Ale média některá mají rádi Václava Cílka, ne teda všechna. No. Teď jsme s ním byli na Plešivci. Je geolog. Jako to je on člověk. Je skvělej. My jsme s ním teď byli na Plešivci vlastně v rámci hledání těch posvátných míst různých a byl to skvělý zážitek. Plešivec. Takový skinhead pravěkej, Plešivec, jo. Jo. No jo, vidíš to. Dobrý. Malý IT, ahoj z Itálie, posílá 20 euro. Dana mám rád, od jak živá a stojím o jeho názory. A věřím, že i díky mu se hodně lidí probudí a prozřou. Děkuji vám. Já jsem jenom trubér. No, Jarka píše, že CDčko zakoupila dodatečný dárek vnukovi k 20. Ondra N., co myslíte, pane Lando, vidí Bůh i Petra Fialu? To si pište. Já bych teda zmínil poslední písničku, kterou jsme tady ještě nezmiňovali, z tohohle alba. A ta se jmenuje Domnělý spasitel. A každý si to poslechněte a možná si tam dosaďte, koho tam vidíte. Mm-hmm. Domnělý spasitel, že? Mm-hmm. Dav jako dřív bude vzývat krysaře, jenž slíbí spasit osudy milion. Mm-hmm. Zrodí se Mesiáš těsně po půlnoci, domnělý spasitel, poznáš ho po půlnoci? Těsně po půlnoci znamená, že nebude za 5 minut 12, ale 12:05. A poznáš ho po ovoci znamená, to je biblický výraz, podle ovoce suďte strom, tedy podle činů suďte lidi, takže tyhle lidi poznáme po činech. Něco říkají, jinak konají a ať si tam každý dosadí toho svého domnělého spasitele. Nářky zoufalých se stanou jeho tváří, ano. Naslibuje ráj sladkým hlasem, ano. Cestu mu umetou špatní hospodáři, ano, špatní hospodáři nakrmí umetou se cestu. Zlatem a jejich masem. A jejich masem, ano. Písnička, báseň Domnělý spasitel z CDčka. Minulé plem jsme zmínili úplně všechny písničky, takže můžeme definitivně to zakončit. Tak, zdravím vás, pánové, děkuju za skvělý stream. To, co oba děláte, dělejte prosím dál, jste skvělý, klobouk dolů. Děkujeme. Děkujeme.
Max Pulin se ještě píše, pane Macinko, na beatu super, nebyl by někde záznam ke stažení? Myslím, že ne, protože rádia nesmí dělat záznamy kvůli autorským právům na ty písničky, které tam dovolí hrát. Vůbec nevím. No, tak. Já jenom vím, že existují blacklisty, na kterých jsem, a vůbec mi to nevadí, je mi to jedno. Tak vzhledem k tomu, že písnička Blanický manifest má asi 8,5 milionu zhlídnutí. Přesně tak. Takže na nějaký blacklisty se můžeme zvysoká všeru. Všeru. Tak, přátelé, zakončuji tady dotazy. Řekli jsme všechno, jsme tady přesně 2 hodiny. Takže jenom musím říct, že balíček vyhrála Andrea Purpura. Teď dostávám zprávu z režie. Druhé místo obsadil Václav Seidl. A tak napište na stream@xtv.cz. Pan Vích. To bylo tak lidský, že je, možná se nad tím ještě zamyslíme. Vy, Martine, taky napište. Zamysli se nad tím, protože to byla fakt hezká. A to bylo. Jako, jo. To prostě bylo. To byl dobrý pokus, myslím, že by měl dostat CDčko. Takže tímto to končím. Moc ti děkuju, že jsi přišel. Tady ještě vidím něco z šancí, to je poslední otázka. A jo, mám rád píseň Šance, vznikla kvůli nehodě pana Landy? Jo, ano, to jsme dali na rally, strašnou ránu, jsme trefili skálu, jeli jsme asi 100 metrů po střeše, pak jsme zbourali plot, takže šance byla po těžký bouračce na rally, jo. A teď to zakončí. Tak, přátelé, děkuji Danovi, že přišel. Děkuji za pozvání. Danovi, že tady strávil s náma 2 hodiny. Jo, ty vogo, to jsem snad ještě nikde nebyl 2 hodiny. Děkuji, že jsme to vydrželi všichni. A tak to my spíš si toho vážíme. Já vás jenom pozvu, příští týden se nám z cest navrací Filip Turek, takže tady bude naskok do Prahy přichodivší. Filip Turek, navrátivší se Filip Turek. A to je ode mě a od Dana pro dnešek všechno, takže já prosím Lukáše, aby pustil závěrečnou znělku. Buďte zdraví a buďte rádi. Nenapadlo mi žádný moudro, už to je konec. A buďte. Buďte, to je moudro.